Krásný dobrý den, je tady další Foodcast, už 660. epizoda, kterou dneska máme v plánu s Kubou podaným. Kubo, čau. Ahoj Davide. Jsem tady taky, to je dobrý. Přišel jsem, ještě jsem neodletěl na dovolenou. A je tady s náma host, extraligová, já to řeknu, hvězda, Milan Gulaš. Milane, čau. Čau kluci, zdravím vás a děkuji za pozvání. A jezdat, jo. David, hej, já já to řek... nemám rád, tohle to Já ne. jsem to trošku čekal, teda, ale David má rád, teda, David má rád teda, takovýhle, víš, jako to zveličování a tady si myslím, že... <laughs> tady, je to na části, na, ne, ne, tady česu. je to na místě, fakt, tady je to na místě. Nicméně ty si v tom minulém díle říkal, že se trošku odvážeš. Takhle poletíš na dovolenou na pláš, jo? Kámo, a viděl si počasí, ty 15 stupňů. No, jak Já jsem jsi líbil si divákům dodat něco, nadčekali. Tak a... bude kontent dovolený. <laughs> tak no, tak to asi nevím, jestli <laughs> úplně jako to stojí, ale uvidíme, no, třeba jo. Jo, možná se to nějaký fanoušky najde. <laughs> Snad. Co nás no. čeká, Davide? Co nás čeká? No, klasicky uh, aktuality, review, pak taky budeme točit preview. Mhm. Mm a to všechno s Milanem, který ho vyspovídáme mm -hmm. v následujících minutách. A hlavně bude typovačka, jo. To jsem ti vlastně i řeči. Nicméně tam se dostaneme. <laughs> Budeš typovat celý kolo. Mm -hmm. A Bacha, protože ty hosté, kteří tady byli předtím, my musím říct, že jako ukázali velký vhled do toho fotbalu i možná kousek štěstíčka, jak se u nás ve fotbale říká. U dekreta určitě. A no, u dekreta to bylo jako nastřelený, no. to měl fakt jako svůj den, ale ty půjdu docela dobře, takže ti jako ty budu držet Mimo fotbalový i fotbalový, no. No dekret je mimo fotbalové, mimo Tomáš Vaclík, no, bývalá jednička, <laughs> současná jednička Českým národě jako Pavel těch sportovní manažer na Boleslavi. takže jo, měli fazonu, no, 6-8 hmm. trefili třeba kluci. Hmm. No, my jsme měli soutěž, Minulé o míče SELECT, ta už proběhla, všechno bylo vypořádané. Míče vresnaný, na cestě, jsou, na cestě, jsou, na cestě, jsou na cestě, jsou na cestě, jsou na cestě, ale my jsme si pro vás s partnerem Hyundai připravili další soutěž. A ta je docela dobrá vej. dobrý ceny dovedeš, že jo? Pět dvojlístků na zápas Česko-Albánie. Na repre. Na repre plus dres každý výherce ještě dostane k těm dvěma lístkům jeden dres, ještě si může vybrat velikost a bude mu předán přímo na stadion. Menovka? Menovka tam nebude, ale můžeme Hyundai. dopsat. Podaný. <laughs> Hyundai. Podaný to by <laughs> nechtěl. To by by podaný nechtěl. nemůže být Kámo. na protože podaný se šel na repre vždycky jenom koukat, bohužel. Tam cítím křivdu jako cel, celokariérní, <laughs> ale, ale, i ta možel. pozice, i ta pozice prostě musí být nějak obsazená. Takže. Jako mohl bych být třeba nějaký asi ten podavač z drezů, no teda. <laughs> repre. Jo, ale prodavač z jsi dobrý. Jo, Jo, děkujeme. jo, jo. Máš zápasy, bude hraný? Národějá? nemám právě, no, na má. právě, mám, že nemám, ale byl jsem fandit zase, takže je zase 12. No, to se hráč. Poříte, 12. hráč. Teď to mám navrh, protože já byl aspoň v tý mládežnický repre, O no. Milém mm -hmm. teda, ale byl jo. jsem tam. Jo, byl dobrý, už je právě teda. To, to dlouho, ale byl jsem, no. Milan má nejvíc hráno v nároďáku. Mm. No, tak to se nedá ani porovnávat, podle mě, no. s náma dvěma. Jaký to bylo, když se takhle převlíkl ten národní dres přes hlavu? No, je to skvělý pocit, no samozřejmě. Popeš, třeba, já, ne, povím, já, on, on to nechci naštvat. Jako, ale... <laughs> ne, já ne. jako věřím. <laughs> a, je to, je, je to skvělý pocit a pak, a, když už máte samozřejmě nějaký věk, tak s odstupem času je to začneš vnímat, jako, že ta práce, která je za tebou a takový ty, takový ty roky, kdy se třeba nedařilo, tak je to takový zhrostí Takže A o to víc je to třeba super. Já jsem zažil si světa v Bratislavě, kde kde opravdu ta atmosféra byla jako fenomenální a, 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 hrát jako tohleto, dá se říct, před domácíma fanoušky, i když to bylo na Slovensku, tak, tak opravdu stojí za to. No? Byl si zpěvák hymny? Mm, ne. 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 Takže jenom v duchu, jo? <laughs> jenom v duchu, no. v <laughs> no, Jako Italové třeba mají fantastickou hymnu, no. A fotbalisti, když zpívají. Hmm. Já jsem byl na v Itálii, časný. takže vím. No, trochu jsem tam nasměroval, jo. jak bylo? Bylo dobře, bylo jo? dobře. Postavil jsem asi pět hradů, dvě přehrady a dvě Eiffelovky, lehce křiví teda. A Takže jsem... Takový pyzy takový no, ale jako snažil jsem se to stylizovat do té Eiffelovky. Ještě něco si chtěl říct? To bylo všechno. Teď jdeme na aktuální, No, ještě vlastně tu otázku už jsem neřekl, že jo. Takže vlastně. to je, jak už bylo předtím, Nabízí se to. tak součet všech diváků, kteří přijdou na to následující kolo. A můžete no. hlasovat do YouTube komentářů do soboty do tří. Specifikuji, sedmý kolo Fortuna Ligi. Mhm. Jo. Tak, jdeme na ty aktuality. Jo, přesně, Davide. Jdeme na aktuality. Začal bych pozitivně. Takže výhrou Slávie proti Zorie v playoff Evropské ligy. Slávia doma, další ukrajinský celek, třetí tým minulý sezóny ukrajinské ligy. Čekal jsem od nich teda trochu víc fotbalu, nebo aspoň nějaký fotbal, bylo to hodně zakopaný, hodně defenzivní. se ne a ne prolomit tenhle ten hluboký blok, Nakonec se jim to povedlo, čpuntovali to v 81. minutě, pak v nastaveném čase ještě přidali druhou branku. Myslím si, že ten výsledek 2-0 jako neodpovídá tomu, co jsme viděli. Mohlo to být 4-0, 5-0, ale pro Slávěsty v konečném zúčtování i 2-0. Vlastně super, protože brankář Zorie měl svůj den, pochytal všechno, co na něj šlo a Slávěsti mají dobrou výchozí pozici do odvety a zvládnou to. Mm -hmm. Já jsem psal na Twitter, že byl takový stan dostal. Ty si to pak použil do přenosu, si se si nezdrojoval, teda, ale necháme to být. Nicméně, jak říkáš, slávisti, podle mě hlavně teda fandové, ke konci toho zápasu, když to ještě bylo 0 -0, tak se asi trošku báli, jestli dokážou právě toho brankáře prolomit. Nakonec jim to povedlo teda dvěma brankama, ale jak říká David, těch šancí bylo mraky jako na 5-0. si myslím, že jich ještě pořád bylo hodně, ale aspoň že tak. Znáš to asi, ne? Když se snažíš, ostřeluješ, máš převahu, gulman má svůj dne a ty ne a ne ho zlomit. To se stává často, no. Takhle, ale samozřejmě je to, je, je to tak, jak to je v tom zápase. Někdy se prostě daří v tom zápase, že máte plno šanci, a napadá to tam. A je to úplně to samé v tom fotbale. Kolikrát se koukám na nějaký fotbal, tak, tak to vidím, že, že prostě tlačí manšaft. A je úplně jedno, jestli jako je to z horní, z dolní místa tabulky. Ale, ale, prostě nedají golo. Ne, nedaj. ale... má totální že, jako štěstí, jako že, víš co, hmm, takový aha. to dvakrát tyčka od hlavy ven jo, a, a, můžeš dělat cokoliv a, a, někdy máš zápas, kdy máš prostě 8 šancí a dáš to prostě 3-4 goly. No. no. to mi řekni právě, že když máš ty třeba nějakou jako šanci, uděláš to v podstatě uh, přesně tak, jak jsi chtěl, i vlastně vystřelíš velmi dobře do šibenice, kamkoliv, kam jsi to prostě chtěl uklidit a ten brankář provede skvělý zákrok. Seš jako na něj vlastně v tu chvíli naštvaný, anebo i dokážeš jako ocenit to, že on udělal v podstatě jako nadstandard nějaký, že jsi byl na tu ty jistý, že to byl gol? No ale poslední dobou si toho všímám víc, tady těch zákroků, tak protože uh, už mám taky nějaký věk a tu, tu, tu hru uh, samotnou o sobě si jako chci víc užívat, takže jako už nejsem takový ten Janek madej, kde prostě si jede, zavře oči a jede v tom zápase, ale prostě už si užíváš i jako i i ty momenty jako z té druhé strany, a samozřejmě e, někdy se stane, prostě, že e, co si vybavu, tak v loni prostě jsem dal góla, který byl fakt jako strašidelný. Jako to bylo prostě fakt náhodě, jak prostě trefíš. Já nevím, řeknu to z fotbalového, hlediskem, trefíš míč, chceš to hodit prostě k levej tyči do víka, a, a prostě ono to letí do prostřed brány, ještě taková šmudla kupneš do trávy, jo. A je to gol, no, tak jako se jeli za golmanem se mu omluvit, no. Jo, no. <laughs> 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 on ti on řekne, ale ty mají do prdele, prostě. A já, myslíš, no, já, jo, a já to myslím jako, jako vážně, to myslíš, víš, takže, no, ale, ale jo, prostě se to stává, no. Je jednodušší dát goal ve fotbalu nebo v hokeji? Co myslíš? Jednodušší? Hmm. Ty je hokej. Tak jako hele, já si taky chodím zahrát fotbal a, a jako já třeba, když uh, fakt jako bráně nějaký kluk, který jako má odchytáno něco, tak já nejsem schopný dělat penaltu má. Ono to v té televizi vypadá jako, že to je fakt jednoduchý, ale to jako si není, jo. Hm. Jako <laughs> něco o tom no. víme, vaše kurečka taky třeba, no, teďko, ale ty já bych řekl, že ve fotbale to je mnohem jednodušší. Když tam no, vidím toho frajera, který má na sobě to brnění, dva metry. Víš, co má na to úhel pohledu, no, tak jo? je to taky, víš co, taky, když fakt je to, je to rutina, že jo, víš co, jako, tak si na to nakopal hodně, takže víš prostě. A moc nedal právě, no. Ty jo, náhle to se tam tebe. ty no, ovšem... jo. ty jsi ukazoval, teď tam. Ne, ty to, videa. to, to, prolítlo, Davide, to prolítlo světem. Já... Říká, hlavě to tam zmínit. Jo, <laughs> no, já jsem byl v Itálii, tam lidi zastavovali zastavovali na pláži, jo, to fakt mm -hmm. jako. Velký moment mi kariéry. Tak se probudil, jo. Tak jsem to stále je, no. ten hrát, no. Dobrý, dej si pouze. Ne, já to, hele, já to vnímám z toho svého prostě v oboru, já, jak prostě už to máš fakt zajetý a děláš to fakt jako plno let, tak, tak prostě v určitých uh, situacích uh, už jsi jako jistý, že prostě třeba to bude gol. Hm. Jako i když ta brána vypadá jako z vašeho pohledu fotbalového hodně menšího a gol větší, že jo, samozřejmě. Hm. Já bych určitě zvětšil ty brány, tedy no. Vyhrál já. Bych by potřeboval. Jako hokejový? Hmm. Jo. Ty to by bylo dobrý. já to taky nevím, já tam jako nevidím, já jako vím, jak to myslíš ty, protože z toho fotbalu to cítím podobně, ale přesně jak říká David, když tam vidíš prostě je toho pancéřovaného brankáře, který je jako obrovský a ty, Teď je když, ještě trend, aby všichni tě, měli 190 no, plus ty brankáři. No, jo? Musíš jít, do kličky, to, ne? já jako, třeba, já nevím, CCA, když bys jel ty nájezd třeba pětkrát na brankáře, tak vždycky když oblafáku, nebo snažíš se i třeba jako vystřelit, že to vlastně, už si říká, jak říkáš, máš to najetý, že víš, že to bude spíš gol. Je to jak stojí golman, ale jako no. ono to je trošku jinačí v hokeji, jak ve fotbale. Tady musí být golman na penalti, musí být na čáře, hmm. stát do posledního momentu, než vlastně kopne hráč, tak on se může hnout, ale nesmí dát nohu, jestli to říkám správně, hmm. nohu hmm. S, uh, hmm. S hmm. Hmm. Ale tam v hokeji může golman věc kam chce, hmm. víš, takže jako ono, když je vyjetej, tak potom fakt, když do to jako volíš, volíš tu kličku, třeba jo, už mu naznačuješ, ale když je naopak jako zajetej ten golman, tak střílíš, protože, jak si říkal, je fakt velký. No. Hmm. To je 37. Kdy se ti to přeplou v hlavě teda a ten zápas si víc užíváš? já si myslím, hele, tak třeba dva, tři roky do Prostě dva, tři roky do uh, samozřejmě. Co se vrátil na jich? Co jsem se vrátil na jich domů, jo, protože samozřejmě uh, hele, máš děti taky, uh, já mám kluka, který mu je 12 let, takže jako ono je to takový to, že rosteš s ním, prožíváš s ním plno věcí, takže já se jako koukám i na něj, jak on to prožívá a teď... Uh, Teď se snažíš, jako, mně se líbí, že já třeba on má, on má jako ten pohled na tu druhou stranu, že nefadí jenom tobě, ale líbí se mu celkově jako by ten sport. Takže on se kouká, ale ta tati ta viděl si, jak on tam dal ten hit nebo jak to tam chytil a říkáme, jo, no, to je super. Takže on, on mi tím trochu jako by takhle jako víš nakazil, že já jsem si začal všímat takových věcí a, a, a říkám, je to fajn, ne, nestává se to každý zápas, ale prostě někdy se stane, jako že opravdu jednou za čas je tam nějaký moment, kdy fakt jako srazí pěkný hit, jako jo, ono je to sice jako bolestivý, ale, ale jako, ale jedeš a ty je dobrý, jo, jako fakt, jako pěkně si zonašel, našel, ono taky není lehký, jako si najít hráče, jako by třeba ho prostě najít si fakt, aby to bylo čistý, protože dneska opravdu v tom hokeji už se fakt trestá všechno, mm -hmm. ty časy, které bývávaly dřív, že se prostě hitovalo a zahák se tam prostě se a, Vezo vezl si se hřiště a sekery, víš, píchance, tak to už fakt jako dneska není, no. Hmm. Dneska jsme si rozebrali zápas, jo. Jo. <laughs> Pokračujeme. Na další úspěch českého týmu, a to byl Kostonaj Plzeň 1-2. Plzeňáci to měli ještě líp prozehraný, ale na nastaveném čase přišla. Smolná ruka Lukáše Hejdy následoval první pokutový kop, i tak ale Plzeň zvítězila venku po asi 68 hodinovém letu do Kazachstánu. Zvládli to těžký zápas, připsali body do koeficientu, doma to potvrdit, stvrdit postup, ideálně vyhrát a ani o Plzeň nemám strach. Hmm. Řekl to celý. Jo, kadu dobrý. Řekl hmm. to celý, Davide. No tak, tak ten neúspěch teďko, Teď bohužel. Teď bohužel ten neúspěch, no. Dynamo Zářeb, Sparta 3-1, i když Spartěni to měli dobře rozehraný. Vedli 1-0 po penaltě Ládi Krejčího, navíc Dynamo, velká rošáda, nový trenér, brankářská jednička odešla. Tak jsem si říkal před zápasem, že třeba plichtička 1-1 by byla fajn. Ne, po té penaltě to vypadalo jako velmi dobře, že jo? Hmm. Ale neměla přijít ta vyrovnávací branka do poločasu. Neměla přijít žádná vyrovnávací branka, ideálně, ale. Optimálně? Já jsem se na to koukal potom, jako vlastně z toho obecného pohledu, když jsem viděl ty hráče Dynama, tak takhle ten tým máš vlastně zafixovaný. Uh, tu jejich jako mentalitu, tu hráčskou kulturu. Že prostě jako hbití hráči, velmi dobrý dribléři na více pozicích a i proto v podstatě se jako Dynamo dlouhodobě a obecně těm týmům jako daří tým ty, ty hráče prodávat do zahraničí za rakety. Za rakety, protože jsou prostě zajímaví a tam to je není o tom, že oni si hráče vybírají nebo je takhle jako vychovávají, ale i to, že v podstatě ty jiný, třeba ty obránci, který nemají takový skill, tak jsou konfrontovaný v tom tréninku v podstatě denodenně s těma hráčema, tak jsou schopní je jako častěji eliminovat v podstatě. A teď jsme viděli u Sparty, že u nás to tak není. Já si třeba myslím, že kdyby, řeknu teďka ty nejlepší dribléry, Haraslín s Birmančevičem, byli hráči uh, Dynama Záhřeb, tak ten jejich dribling se posune ještě dál. Posune se ještě dál a zároveň, kdyby beci nebo obránci Sparty byli v tom dynamu, tak tím tréninkem, kdyby vlastně tyhle ty super dribléři na ně chodili denu, denně, ať už v nějakých přípravných uh, pozičkách, stavičkách nebo v malých hrách, tak se prostě naučíš jako líp bránit. Máš to jako denní chleba, víš, co ty kluci dělají a narážím třeba na ten třetí gol, jak, jak se nechal obejít Tomáš Wiesner. Jo. To, že tě obejde frajer ve vápně, se, stane, no. se prostě stane. jako tady mu to asi úplně nezazlívám, bylo vidět, že on se ho prostě rozkyval tak, že u toho významu to vypadalo, že se na to vlastně jako vykašlal a on věděl, že už je prostě v pitli, že už je překonaný. OK, pořád si myslím, že se asi máš otočit a jít co nejvíc do toho, do toho ohně, jak se říká, ale celkově tam bylo jako hodně chyb, co týká Serencena, který ve finále na to nakonec zůstal sám, dva na jednoho, přes něj tam ten gol šel a Kairinen O tom, o tom, jsme se už bavili, když vlastně přicházel, že má obecně problémy s nabíráním hráčů, když prostě probíhají kolem něj, středem, že on se jako víceméně soustředí na to držet tu pozici, ve které je a sleduje ten míč. A tady jsem přesně viděl a tohle, jenom pro Spartu bylo blbý, že to bylo ve Vápně a, v podstatě k tomu zakončení už bylo kousek, ale jako Sparta to bude mít v odvětě extrémně těžký právě s těma hráčema, Naštěstí už teda uh, jeden odešel. Jeden což... Ivan Ušec po zápase sundal dres, rozloučil se s fanouškama a podepsal Feyenoord. Jo, jo, odešel, což si Zapuskili myslím, že... 10 milionů euro. To je relativně hodně peněz, jak jsem říkal, ale Sparta musí být prostě pozorná, ale já chápu, že pro ty kluky prostě nejednou teďka být konfrontovaný s takovýma driblérama prostě je těžký. Nejsi na to zvyklý, nemáš tam úplně ty drobné pohyby, nedokážeš si toho útočníka třeba připravit tak, abys si aspoň vytlačil na jednu stranu a v budou podle mě muset jako fungovat o dost víc týmově a zastupovat se, protože to, že někdo někoho přejde v těch mm. situacích kolem Vápna, jeden na jedno, se prostě jako stát může. No. Mm. Ty jsi zmínil, že Chorvati jsou výborní drobléři, Španělé mají založený svůj fotbal na krátkých přihrávkách, na výborném pohybu, Němci ty jsou takový jako zarputilí, Angličani to měli vždycky postavený na síle. Funguje to takhle taky v hokeji, že jako rozeznáš ty jednotlivý národy podle nějakých svých typických vlastností a herního způsobu? Hmm, určitě, jako uh, to je... Poznáš, poznáš Kanaděna, poznáš Američana, poznáš Švéda, poznáš lotyše. Dobře, a, a čem se lišejí teda? V, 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 různých, v různých, v různých uh, disciplínách. A je to, ať je to bruslení, ať je to prostě vedení puků. To se říká o finech, ne? že má jako ústřelení. Výborný bruslení, že jo? obratnost na ledě s pukem. Uh, švédové výborné systémové věci do obrany třeba. Mají výborné, uh, ty jsou tak naučený, že, že mají vlastně kompletní systém zmáklej od, od mala. Prostě to do těch kluků dostávají. Američan, výborný výborná jakoby, připravenost. Jo? To jsou kluci, který jako ti nevypustí vůbec nic. Jo? Ten tam prostě nechá všechno. Jo? A, a, my jsme taky jiný, jo? jako Češi. To, je, to si můžeme říct jako na rovinu, Teď že mi to bude... Či, že jsi posekat. <laughs> nechci to posekat vůbec. Nechci to posekat, ale jsme jiní. Prostě to dokážeš to zhodnotit. Prostě. Když si řekl, teďkon tady Halastín dribbling, jo, ty kluci jako jsou skvělí, jsou skvělí a jako je obdělu, fakt jsou dobrý ale oni by měli chtít sami jako se zlepšovat jako by v tom delibingu, víš, i nepotřebou k tomu mít zrovna jako nějaký borce vedle. Já vím, že je tam třeba nemají, ale jako by nepotřebují mít vedle, aby jako oni je donutili ty kluci ostatní, aby se oni zlepšovali. Oni by měli chtěli mít sami jako, víš. No já aspoň na to takhle koukám. Takže každý, každý hokejista, zejména národnost, jako můžeš vidět nějaké aspekty, že jsou v něčem lepší, v něčem horší. No? Mm, Rusáci jsou solisti? No, sám na sám? Ne, takhle bych to neřekl, jako, ne? Že solisti, ale jsou vynikající na puku, Prostě je fakt jako, že technicky vybavený. Fakt jako měl jsem možnost poznat, jelikož jsem taky působil v Rosku nějakou dobu, tak, tak jsem měl možnost fakt jako poznat hokejisty, který jako už jsem potom nepotkal, no, jako neskutečný, jako, fakt, jako, že co dokážou třeba, já nevím, Ronaldinho, co dokáže s míčem, mm -hmm. tak takle takhle tenhle ten borec dokáže prostě s pukem, no. Mm -hmm. fakt, třeba. Mozia třeba. Zarypo, v Mozjakin, přesně to jsou kluci, který jako koukáš, jo, borec prostě. Ono dneska není vůbec lehký ani, uh, ani, ve fotbale, ani v hokeji prostě dá třeba gól na zápas. Jo. To prostě pro mě je fakt jako už pan. pan mm -hmm. Ale tenhle ten kluk prostě Mozia dával prostě, já nevím, 60 gól za 60 zápasů jako v hokeji a, a není to žádná legrace. No. To jak říkal Pody, Sparta tu bude mít v odvětě strašně těžký, budeme jí držet palce, chtěl by to brzký gól, aby třeba Chorvat malinko znervozněl. Musí tam je potom zamknout. Musí Musíš je zamknout a Sparta musí hrát tak jako 60. minuty skodaní. No. Lehnout na ně, nenechat je vydechnout. Zdá nám to šlo, i když ten výsledek nakonec nedopad úplně, ale nechal bych to otevřený. Zdaleka není vymalováno. No rozhodně, tak jako je to o dva góly jenom. No? Hezky jsi to zhodnotil. Přesouváme hm. <laughs> se na review Fortuna Ligy. O víkendu se hrálo jenom sedm zápasů, protože uh, duel Mladá Boleslav Plzeň byl odložen. Plzeň využila nového pravidla nebo možnosti. Odložila se svůj zápas mezi Evropskými pohárama. Takže měla volníčko a my jdeme do soboty. Baník Ostrava, Dynamo České Budějovice. A protože tady je Jehoček s náma, tak ho budeme trápit tady u toho zápasu. <laughs> Dynamo minulý víkend vyhrálo, porazilo doma Bohemku 3 první body, mm. první body, první vítězství. A on mě nějak jako přišlo, že si mysleli, že jsou zachráněný a jakože pohoda. My to teď zlomíme. Dynamit vybouchne teď a pojedeme jak… <laughs> ne, já si myslím, že jako samozřejmě důležitý body, uh ale budou to mít složitý, no, tu sezonu kluce. Jako, mm, i když nerad to říkám, tak, tak ten tým jako fakt jako chybí kvalita prostě, aby, aby se drželi někde v nějakých příčkách, kde by prostě chtěli být ale zase na druhou stranu, když nemají tu kvalitu, nejí ten, tak talentovaný, tak musí hrabat, musí prostě hrbat tou prací, musí tam prostě být dobrá defenziva Já vždycky, když nemáš nějaký talentovaný tým, který fakt je jako ofenzivně útočný a to, tak, tak prostě bych to viděl na, tu práci jako ze, zadu a, prostě fakt jako hrát prostě na jakýkoliv bod, Ne, to si vždycky můžeš chytit, že jo, ta, defenziva je jako jednodušší než ofenziva. Prosím. Podívej se na Teplice. Jo, teplice začaly defenzivou a teď jsou... Pokračují defenzivou a jsou povodě, ligy, ale no. Ligy, ale hele, Budějovice, myslím, že jste to jako velmi dobře tam to zhodnotili ve studiu v tom smyslu, že vlastně v těch zápasech, kdy oni prohrávali, tak z nich jako vyzařovalo něco, jako že tam je nějaký nadstandard do té kombinace. Ale s baníkem tam jako tolik nebylo. Zase bych asi vyzvinul, ale Čmelíka, ten hráč jako dlouhodobě líbí, už jsme se o něm několikrát bavili. Je to prostě frajer, který dokáže udělat rozdíl. Má stejný kouty jako ty. Má, Tam se má, myslel, že míříš. Má podobný, má podobný i rychlostní jako dispozice, i technický, takže tím a tím ho chci pochválit. Nicméně tam byla situace 4 na 2. V podstatě v neprospěch Budějovic, když Čmelík se rozhodl k nějakému 60 metrovému sprintu, což není jednoduchý a to neměli všichni hráči, tohle to ten, ty dlouhý běhy sprintový Davidevič. Zůstane Čmelíka, no. Tak pobračuji. Čmelík se tam jako dokázal potáhnout a ten pas na toho Adediraná, který v podstatě v tom vápně byl 1 na 3 a dokázal ten míč najít, to byla golová střela, pojezdný tam udělal úplně neuvěřitelnou takovou jako baletní piruetu a dokázal to vykopnout, protože už byl taky jako napůl překonaný, brankář by to neměl, ale uh, nakonec pojezdný to zblokoval. Tam se asi pro Budějovice lámal chleba, protože kdyby asi uh, ten gol dali, tak si myslím, že to uklidnilo a baník na nich je vidět, že bez toho sebevědomí nedokážou hrát. A tohle to si myslím, že by jako hodně zlomilo. Ale nestalo se tak. A ještě tam byla jedna šance Ondráška, ale v podstatě game changer byl tanko, no, druhý půl. Přesně tak, přišel do druhého poločasu místo Almášio který se prál, ale bez efektu jedno zakončení možná poslal to hodně vysoko nad branku. Nešlo mu to v tom zápase, no ale tanko ten to rozběhal, hned šance gól, gól a bylo vymalováno. No. Ale v těch Budějovic jako čekal jsem, že z nich spadne nějaká deka, že se uklidněj, máme tři body, jde to. Ale ani ta kombinace nebyla taková jako v těch předchozích zápasech, kdy se jim paradoxně třeba ne tolik jako dařilo výsledkově, tak teďko myslel jsem si, že to s nimi něco udělá, naopak je to přibrzdilo. No. A třeba u toho Adedirana mi přijde, jako, že do toho zápasu on jako vkročil dobře, jako já, teď se jako o něm píše o slávy, všechno, přišlo mi, že tam má nějakou jako motivaci extra navíc, protože jako hrabal, nabízel se, bylo vidět, že fakt je jako extra dynamický, bohužel, jak jsem říkal, tu šanci pro něj a pro Budějovice nedal, ale tím, jak tam potom přišel tanko a v podstatě ukázal jako Budějovici, tak pánové, teď se musíte bát, protože to, co jde za vás, tak máte prostě velký problém a jak jsi zmínil tu první šanci, tam on jako procentuálně neměl na vrch, teda, ale tím, jak je jako extra rychlý, dostal se tam, zakončil těsně vedle, tam jako fanouci baníku ty už tam slavili, protože jim to přišlo, že to šlo do brány, ale Tanko si to nechal na později a ten zápas rozhodnul. Ale myslím si, že to baní takhle asi nebude mít jako každý zápas. No, určitě ne, určitě ne. Milan tady mluvil o nějaké hráčské kvalitě, teďko Dynamo posílilo, přišel Hubínek, ten ještě nebude ani minutu. Jirka Skalák se už dostal dvakrát do hry. Musa Ali minulý týden ve čtvrtek podepsal. Řeší se možná ještě příchod jednoho obránce, stopera, takže ani tohle to tě neuklidňuje? Ne, tak tohle je samozřejmě super, tohle. Já, já, bych pravdu řekl, já tohle to úplně do toho nevidím, jo? přesně tady do těch přesupů a nechci, aby to vyznělo tak, že jako ty kluky nějak downu nebo něco, to vůbec ne, to, to pán Bůh. Ale já mám tu možnost, jakoby, nebo měl jsem tu možnost v loni se podívat na zápas v jednom týdnu na, na, z Sparta a pak jsem šel vlastně na zápas Dynamo Pardubice. A a je to teda fakt jako velký rozdíl, jako když potom se podíváš na tenhle ten zápas na derby a, a pak se jdeš podívat na, na druhý zápas, tak vidíš fakt, že ta kvalita, takhle jsem to myslel, že ta kvalita je fakt jako odskočená od, prostě od těch top týmů, jo, po ty, po ty uh, týmy z té tý spodní části tabulky, kde opravdu jako je ta, ta kvalita těch, těch kluků, ty kluci, co dokážou s tím míčem, třeba v té Spartě ve Slávi, v těchhle těch lepších, tak je fakt jako jinde, no. Tak takhle jsem to jako myslel. To víš, nechtěl jsem to jako ty kluky, co jsou přímo v tom týmu, v tom dynamu, nechtěl jsem je úplně jako, že vyloženě já osobně, ale jako by, že týmově, fakt jako, že ty týmy. To si myslím, že Tohle je třeba jako ten největší rozdíl asi v tom fotbale a hokeji, že jakoby ty týmy v tom fotbale, ty top týmy jsou fakt odskočený. jakože ty týmy jsou fakt skvěle postavený a mají tam skvělý ty hráče a sbírají si vlastně ty nejlepší hráče celé té ligy. Tady třeba v tom hokeji to úplně tak nefunguje. Hmm. Jakože, Protože víš, tam je třeba 4-5 manšaftů má hodně podobný rozpočet, nebo plus hmm. minus. A, a ten odskok tam není tak velký. Že ten, že ten třeba z těch spodních pater, tam už ten jako ten, ten rozpočet není takový, jako propad, jako třeba tady. V tom hmm. fotbale, tam je to fakt jako. Sramino. Jasně. No. Jinak chtěl bych pochválit baníkovce. Michal Fredrich hodně slušně to odehrál už na slávy byl, byl velmi dobrý, jistý. Karel Pojezdný naskočil poprvé. Je to velký příslip pro baník. Snad zůstane v základní sestavě co nejdíl. I když se třeba bude vracet David Liška, tak doufám, že Karel Pojezdný zůstane. No, tanko o tom se asi fakt jako nemusíme bavit, vynikající, dobrý pozápasový rozhovor měl, dostal cenu pro hráče utkání, to není pro mě, to je pro celý tým, ten je důležitý. chci hrát víc, nebyl jako kyselý, ale zdravě sebevědomý. Moc se, mi to, moc se mi to líbilo a myslím si, že i Rego byl velmi dobrý ve druhém poločase. Dobře, tak Buchta byl ještě lepší, ta průnikovka na tanka. Mm. Na dvakrát v podstatě. Tanko, že nejdřív běhnul do offsideu, pak si to uvědomil, že tu statistiku nemá úplně silnou, takže ještě vyběhnul ven a Bůh tam mu to tam to dal. To byla ta to byla ta první věc. Jo, promiň, to byla ta, jo, to byla ta první. Tak to, to druhý, jak, jak vyšel zleva. Jo, jo, A na a Henryho, jo. A Thierryho Andriho. Na Thierryho Andriho na zadní no. teď To bylo celá jako v pohodě. Jako měl štěstí, že to nešlo na tu jeho levačku, tam, nemá úplně dobrou, ale on si to hezky oběhnul a dal to, dal to podal brankáře. A ještě bych jako nechtěl zapomenout asi na Evertona, protože já si myslím, že to je jako. Mně to začlo dvakrát, no. No, to je zásadní prostě hráč baníku a, u něj je vidět, že i když se tomu baníku nedařilo, tak prostě jako přes něj nějaký to nebezpečí jde. On je ten, který dokáže tu hru rozhýbat nebo vymyslet něco na standardního, což byla ta přihrávka v podstatě na ten první gol, když to dával k Pozovi. A k Pozo za mě nebude hráč, který bude mít dobrý čísla z těch situací z centru a takhle. Já si myslím, že on to jako nevidí úplně, nemá, nemá ten skill na to, aby dokázal někoho jako najít, i když je úplně volný přímo na hlavu nebo do nějakého dobrého prostoru. On tam prostě jako narve do nějakého prostoru, který by mohl být zajímavý, ale že by cíleně dokázal jako nacházet hráče ve vápně, aby to uklízeli do brány, to si úplně nemyslím. To si hrál ligu mistrů a tohle to nezvládneš? Hmm. Já? Ne, jakože to takhle říkáš o tom pozovi? Ne, to já jsem právě se na to zaměřil, protože měl několik těch možností a prostě mi přišlo, že to jako nedává úplně cílení, že by se podíval, když se vidíš třeba u Kovaříka. Jo, ten si to na té levačce má podívá se a dá to do toho prostoru, jestli to třeba mu to parkát uletí OK, ale spíš takový ten chtíč, prostě fakt si vybrat toho hráče a dát to přední do toho prostoru, aby on měl nejlepší zakončení. Ten post to prostě jako rve do ohně, z čehož vlastně byl ten první gól nakonec, který zakončil tanko. Milan zmínil Pardubice, že viděl zápas Pardubice s Českými Budějovicema, tak přesouváme se na Pardubky. Doma přivítali Slovácko. V preview jsem říkal, že věřím dvojce na zkušenost, potvrdilo se to a vlastně nestalo se vůbec nic, co bych asi jako nečekal. Musím se trochu hmm. poplácat po zádech, protože Pardubice fakt jenom potvrdili to, že nedávají góly. Čtyři z šesti zápasů hraješ čtyřikrát doma a dáš dva góly Karviní. Třikrát vyjdeš střelecky na prázdno. To je potom jako těžký. Šance Když proti Slovácku, hmm. který využije z minima maximum. Ne, jako Pardubice se tím a tím zase jako můžou dostat pod obrovský tlak. Protože Už tam jsou po těch no, jako, Ale šance mají. To je no. nejhorší je to, že si vždycky říkáš, hele, Lepší, že je máme, nedáváme, než bychom je neměli vůbec. Ale jako pár se s tím fakt musí něco dělat. Potom černý to vzal na sebe z dálky, pro něj byl že fakt jako o 10 centiáků, kdyby to šlo níž, tak to byl jako nádherný gol, ale bylo to jenom břevno a Slovácko to zase jako uhrálo prostě za mě na tu vůli, i když to teda byla jako nějak jako půlka poločasu, ne, 20. minuta nebo kvítá, 21, Tak já jsem se díval přímo na kalabišku, odkud běžel, ale byl úplně sám, měl před sebou fakt jako dálnici, viděl toho Petr, že, jde do, že jde do, toho prostoru a ten kalabiška se jako podíval, teďka dal trošku tu hlavu jako dolů, tam musím běžet. A protože věděl, se. protože věděl, že když tam nebude, tak dostane takový film. Jo, jo, Martina jo právě, takže říkal, tak já teda běžím a běžel. Zakončil to se štěstím, ale jako byl tam, kde měl být a, a nakonec vítězný gol. Je to tak, no. Pardubice, pomůže jim Martin Minčev, o kterém se teď spekuluje, kdyby přišel ze Sparty, kdyby ho Sparta uvolnila? <těk> tak asi by se jim hodil nějaký hráč, ta kvalita si myslím, že tam jako je vyšší, do kombinace úplně nevím, teda jak on by si tam s tím jako tykal. Myslím si, že by mu to možná nějaký čas jako trvalo, než bys tam dokázal se hrát, ale jako do jisté míry golové je. Já vůbec nevím, jestli jako pro něj, ale tady ta cesta jít prostě ze Sparty, kde nějakou dobu fakt bojuje o to, aby byl hráč, já nevím, třeba 12., 13., stabilní i třeba v očích fanoušků a šel by hostovat do Pardubice a mně to přijde jako divná cesta pro něj. Ale seš tam tři roky a nehráš no, Podle mě no? by měl jít jako úplně někam pryč. A ne do pardubic. Ne do Pardubec. Já, já nevím. Mě, mě přijde, že to je jako už... je to téma už je takový vybraný, jo, že se furt dostává šance. Ale taky ty v některých momentech pomohl. ale co ty jeho výkony jsou jako na houpačce. Dokážeš pochopit, že v těch šancích selžeš. Ale on tam prostě někdy přijde, že vlastně jako vůbec neví, jako co má hrát. No. Nevím, já si myslím, že by pro něj osobně bylo lepší, kdyby jako změnil prostředí a z té Sparty, z z z nejspíš jako odešel buď teda na hostování, klidně někam do zahraničí, anebo, nebo prostě na přestup. No. Zlín Teplice, další zápas, o kterém se budeme bavit. Chybí ti Zlín v extralize? Ani ne, ani ne. ne. Ani ne, tak ne, tak je to jenom z toho hlediska, že vlastně my nejezdíme den dopředu na zápasy, my jezdíme den v utkání, takže ono to není nic příjemného, jako tam valit takovou dálku celý den a pak tam rozbalíš prostě fidlátka a jdeš na to. Jo, takže... Ale samozřejmě mají tradici, ten tým má velkou, velkou tradici a já věřím, že že zrovna oni tam si to dokážou jakoby srovnat a, a ten tým se zase vrátí nahoru. Takže do Ostravy jde z Českých Budějovic den zápasu? Hm, Jezdíme, no. Přičte, kolik hodin? Toto to je šest? Jak... Sedm? No, no. takových těch šest, no. Šest. Jako šest. ono, ono, ono tohle je zase jedna z věcí jako mezi fotbalem a jako hokejem. Že vlastně v, třeba v hokeji uh, málo kdo jezdí v, uh, den před zápasem. Jo, co vím, tak, uh, tak uh, kluci z jezdí hodně den dopředu, nebo dá se říct Furt. A jinak to jsou jenom výjimky, že podle jako situace, jak je to důležitý zápas, uh -huh. jo, kdy, jak, jak se tam zrovna hraje, jestli to je nějaký zápas, kdy se cestovalo předešlej zápas, jo, tak tak, uh, tak se rozhoduje v tom momentě, uh -huh. ale jinak se prostě cestuje v den utkání, no. Třinec-Karlovy Vary, když se na to podívá na tu mapu. No. Tak je to daleko To je tak ta cestách, ne. To je to, to strašně. Hmm. Jak dní to je pro, jak dní pro dodenu, no. Jo, Takže máš, si... máš jako ráno nějaký rozbruslení? No, většinou, když jdeš takovouhle dálku, tak ne. Tak nemáš vůbec nic. Jedničky, no. Hmm? Hmm? To je dobrý. Čumí, jsem nečekal, no. Já jsem taky nečekal. že to je, no, kluci. <laughs> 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 to <laughs> je, no. A já vím, jako, že plno klukům třeba, nebo ne plno, to nechci říct, ale, ale vím, že třeba některým klukům to nevyhovuje, jako den dopředu jet na zápas. Fakt, jo? Radši pojedou prostě sedm hodin autobusem a tam to vybalí a je to zajímavý, no. Asi už jste jako zvyklý, ale nohy jako nefungují, ne úplně ideálně. Jako když jdeš doma. Jak si na to zvyklý, tak prostě potom to bereš hmm. tak, jak to je, no. Víš, jakože... No, samozřejmě... pak už neznáš ten komfort od, toho, o ten den dřív, takže já tady vlastně je něco, já tady nechci něco propálit, aby potom tady něco nezavořilo ve fotbalistům, aby přestali vole jezdit den dopředu. <laughs> některý, ale některý nejezdili. Některý nejezdili třeba no. minulý rok nejezdili Pardubice, většinou den dopředu a jak na tom byli. Hmm. Hmm. Zachránili se. No, ale s třeba ušima. No, zlín třeba jezdila, spadnu. Ale z zlín, zlín, Teplice, ligový zápas. Ševci do toho zápasu vlastně nevyhráli. Přišel pro ně možná takový jako zlomový špíl a zase to zvládli. Ne vždycky Přišel doma, se doma. doma. Opakuje, no? Oni prostě to doma umějí. A když potřebu, hmm? tak zase vyhrajou. Hmm? Na sílu. Kdyby Na Kdo by to byl řek, Teplice minulým kolo oberou v obory v Spartu a teďko prohráli ve Zlíně. A prohráli jedna, dva, mohlo to být i víc? Hmm. A ty teplice mi přišlo na začátku zápasu, že jako špatně, dokázali jako relativně dobře si počkat s tou výstavbou. V celém zápase měli i šance, ale zlín to prostě na tu sílu zvládá. Když jsou fakt jako v krizi, tak, tak zapnou a měli šance, já jsem se udělal u té dorážky Fantiše, to jsem ti říkal před, před pořadem, že si myslím, že Fanty teda mohla jako levačkou střílet, než dávat zpětnou. Že to jako byla podle mě dost komfortní pozice, aby tu odkrytou baránu trefil. Že on není levák jako ty, víš. No to je jedno, tak tam na tak já tu pravou měl na opírání, ale asi bych to zkusil. Jako no. Přišlo mi to, že jako byl jsem překvapený, ale naštěstí pro ně teda uh, je to jako nestálo body, i když tam ještě měl pak jednu velkou šanci. Ale zase se budeme opakovat. No. Jako mladíci ve Zlíně si myslím, že tam jako dělají ten rozdíl, což je slončík a tkáč. A utkáče ten, ten jeho gol to nebylo úplně lehký propálit. Jako v Ukrainy, když tam prošel no, e, klička pro rážička, i skrz Grigara nějak se tam dostal, dával to Tkáčovi zpětnou vlastně do odkrytý brány, jenže než ten balon e, dojel ke Tkáčovi, tak tam měl dva bránící hráče a ještě vracejšího se Grigara a jako propál to velmi dobře. To jako musím říct, že to nebylo nic jednoduchého. No, po zápase řekli, že tam viděl skulinku. No, <laughs> a to měla... se podle mě šestkrát změnilo, ta, no, dráho, to je toho míče, teda. no to míče. jo, no. Ne, z ním prostě vyhrál, zase potřeboval nutně bodovat, zvládnul to. Pavel Vrba byl rošafnej na po zápasu vítězkovce. Bylo tam něco o outfitu, že už teda neví, ať mu poradě, ať mu seženou nějakou stylistku. Uh, takže byl spokojený, takže byl spokojený, chrochtal si po zápase. No a ševci prostě, jak, jak říkám. Důležitý body. Přesně tak. Jdeme na neděli. Já byl na slávě. Viděl jsi, Milane? Ne. Mm. Neviděl jsi. Tři, no. 36 no faulů. Hmm. Možná buď to rád, to jako šilený. nebyl to úplně krásný zápas, ale momenty některé tam byly zajímavý. To jo, dobrý pažit, ideální počasí, nesvítilo sluníčko, lehce sprchlo a pak vlastně fotbal nevidíš mocno. Hmm. 36 faulů, to je hrozný. To je no tak když vždycky sprchne, tak to je v oskluzech, ne? No, je spíš jo. tam jde o to, že no, ten, je, ten, ten, ten míč, míč je rychlej. No. Pro ten kombinační tým by to měla být jako obrovská výhoda, ať třeba dobře Jablonec se pohybuje teďka v nižších patrech tabulky, ale oni tam jako taky dokážou si myslím ty rychlosti toho míče jako často v těch zápasech využívat, ale bohužel z toho pak nedají branky. Nicméně já zase doma proti těžkému soupeři a Poučil vypadalo se to trošku jinak. Poučil se přesně tak. Nebo ne poučili, no, poučili vlastně určitě taky, ale nastoupili k tomu zápasu úplně jinak, jiný rozestavení, víc defenzivně smýšlející, vystužený střed o Tomáše Hipšmana a jeho zkušenosti. Filip Souček mohl hrát kratochvíl, chvíl. takže uprostřed hodně silný, v prvním poločase. Slávesty právě přehrávali, možná ve středu, nebo Slávě neměla takovou dominanci, protože Jablonec měl o jednoho hráče navíc, Slávisty si úplně nevěděli rady, navíc strašně moc centrů, zkažených, přetažených, dlouhých, nepřesných. A... Ale skoro otkání mohlo otevřít Mohamed Težany, po dobrý přehrávce od Michala Tomiče. Byla to jako golovka velká pro tebe? No, jako... Z té přední tyče. Tak začal si trefit bránu, že už šel jako trošku napřed. Ale no. byl před tou přední tyčí. Hmm, podle mě to jako měl dát, no. ale tak OK, no, nedal. To se prostě může stát, jako bylo to rychlý, on tam do toho šel v plném sprintu, netrefil tady Slávě, jako mohla jít hned do což by jí jako pomohlo, protože Jablonec by samozřejmě musel začít trošičku víc tvořit. To by asi Slávistům obecně, nebo v jim to jako pomůže, když ten tým se musí víc otevřít, ale ty se začal sláví, ale mě prostě jako fakt udivil Jovovič teda zase, no? Ne, k tomu se dostaneme ještě. Ale pojď postupně. No. 40. minuta. Jurečka, standardka, blokovaná, pak uh, asi dorážka, dejme tomu, a trefil Čanturešviliho. Hmm. Ten byl v takové jako divný poloze, otáčel se, bál se v míče a ruku si nechal nad ramenem. No, a ještě, a, ještě, za, a za, a ještě za, za tělem. Za tělem ale, a ale, krutý. Ale trefilo ho to, no. No, krutý, jako pro něj fakt jako tady vyčuhovala trošku, tak on můj trefil. OK, penalta hodně vášní kolem toho bylo. Jurečka ji nedal. Podle mě, kdyby byl v té jako jeho střelský fazóně, tak to prostě do té se trefí. Hmm. Přišlo mi to, že to hrál tak jako trošku na jistotu. Já jsem se díval, že vlastně jde kopat vůbec. Mm, ne. ale tak oni to ty útečníci nebo ty hráči to prostě jako má, se by to bylo. já si myslím, že kdyby mu ten míš dělal a on řekl, hele já se necítím, tak by to bylo divný. Už to jako nemůžeš podle mě jako z principu, že jsi prostě ten hlavní kanonýr toho týmu, v té minulé sezóně se ti extrémně dařilo, tak v tenhle moment si jako nevzít tu pendli. teď si... kopali provo a zadávali. A... No tak. Nevím, já si, já si, myslím, že to jako nemůžeš z pozice toho jako v podstatě hlavního snajpera toho týmu jako udělat, že to dáš někomu jinému. Hlavního, Ukážeš... hlavního snajpera v minulý sezóně. No, v minulý sezóně, ale tak ten kredit nějaký furt má, že jako ty branky jako dávat umí. Hmm. Ale nevím, já si myslím, že by to byl nějaký jako projev prostě jako slabosti. No. Co a mo a je možný, to? možný, že třeba jako do toho zasáh trenér, víš, jako, že může řekne, ne, ty tak to to no. asi jako jsou určený, tam jsou určený hráči. tak třeba to bylo tak určený, no. No, oni by byli určený a, jako a jako on se jako, problém vzal, že za to to chtěl prolomit, prostě se věří, že ty góly dávat umí a uh, bohužel pro ně a to nedal. No, ale jak to je teď v hokeji? Vždycky jde faulovaný na nájezd? Uh, ne, můžeš vybrat. Můžeš vybrat? Můžeš vybrat, no. Můžeš si vybrat hráče vlastně z celého týmu, jakého chceš. Jo. Yeah. A jako, víš ono taky, sám, sám to víš, jo, nachází se v nějakým psychickým rozpoložení prostě zrovna v ten daný moment, jo, že ne, nemyslím to ten den, ale jako máš nějaký období, kdy se ti nedaří a prostě řekl, jako řekneš, hele, před zápasem, jako kluci, kdyby náhodou byla penaltu. no, ale on si jako... vzal, že právě, o to jde. On jako se mu nedává góly a teďka v tom zápase taky ještě měl nějaký šance až potom, ale tu penaltu si jako stejně vzal. A já si myslím, že kdyby řekl kluci, já to nechci, tak prostě v té hierarchii ještě ty, jak ta Slávě má našlapaný útok, tam máš chytila Tyžanyho, ještě tam je fan Buren, víš, jakože by ukázal nějakou jako slabost. No. Takže to si to si prostě nemyslám. vzal a věřil si, že dá gol. Fakt? Já, se, já, to tak jako cítím. No. Já, já, teda já vůbec takhle, ne? Já, jako, ale tam je tolik kvality v tom týmu, že to ani mm. nemusíme si řešit, si myslím. No. Mm. Víš? No nedál, pak ještě následná dorážka, taky vyvolal nějaký emoce. No jsem to byl Všichni byli označovaný asi mm. na Twitteru. A v běhnutí do vápna. No, taky jsme to už rozebírali no. že jo, ve studiu několikrát. Já si myslím, že není penalta ve světě, všude, aniž by někdo před kopem už ve vápně nebyl. Hmm. A to se nebavíme o Slávi, o Spartě, o Bohemce, v Baníku, ale bavíme se v Barse, o Realu, o Anglicky, vze, úplně o všem prostě, o všech. Jsou to i mezinárodní soutěže, jsou to i mistrovství světa, prostě se to děje. A myslím že je nějaká určitá tolerance, kde to rozhodčí ještě zkousnou, a co už je přes čárou, byl třeba Oskar, nevím, kde to bylo přesně, tak ten už byl na úrovni puntíku, ještě než se koplo, tak to už bylo na hraně. Ale jestli tam má chodidlo, tak to se úplně neřeší. Až se to bude řešit všude, tak ať se to řeší striktně, ale do toho bych neštěural. No a potom střet k Jurečka. Mně prostě jako přišlo, že k tomu střetu, k tomu souboji došlo ano, Tekijašky šel do toho zádu, nešel mu po noze, chtěl zblokovat tu případnou střelu, ke který nedošlo. Určitě se o Jurečku nějakým způsobem otřel nebo dostal se s ním do kontaktu. Na druhou stranu Jurečka dál ve stejný moment, jako došlo ke kontaktu mezi Tekijaškým a Jurečkem, tak Jurečka dal vlastně loket Tekijaškýmu, takže já bych se vlastně vůbec nedivil, kdyby, útoč, kdyby si rozhodčí potom vybral i útočný faul, ale nebyl gól, nemuselo se nic řešit, balon se odkop, nebylo potřeba se k tomu vracet. Bylo to, nechci říct, jako, že vykrácení, ale pro mě v tu chvíli byl mnohem víc ten faul od Jurečky, ten loket v hlavě Tekijaškého, než to, že by uh, ho zasáhl nebo že by ho podrazil, tak až k Jurečku. No a mají mít teda podle tebe rozhodčí uh, tady takovýto přimouřenější oko na to vbíhání do vápna? Nebo se má jako striktně říct, hele, prostě to budeme fakt jako víc hlídat, ať je to v tomhle nebo v tomhle zápase, prostě uh, se na to bacha, jinak, jinak ty penalty se budou prostě opakovat? Nevím, Nevím. Ne, to vás, se zase přijde, vlastně... že se to zase bude, víš, jako, že se tady na, to, na těch sítích prostě budou točit tyhle ty různý jako, videa. Ve finále ty lidi jako, vlastně i mají jako pravdu. Jo, jako pravidlově je to jako porušení. To, že to je zase nějaký prostě trend, který tady takhle je, OK, ale jako mě to taky jako sere, furt něco jako řešit takovýhle jako hlavně hmm, jako tak, prostě. No, no, hlavní bylo, že jako Jurečka to prostě to, to má jako trefit, jo, tak penalty dáveš 70%, jsou góly, no tak on teďka nedal, dá to měl, ale, ale asi jako si myslím, že ty rozhodčí by taky uh, měly být asi v tom tom jako peranti, nebo ty hráče jako víc upozornit před uh, kopem, aby nebyli tak nahypovaný, že to potřebují vykopnout. Uh, kdyby to náhodou třeba zblokovalo, kdyby to Golman chytil, ale, ale chtělo by, aby se taky jako nějak to on to vyřešilo, protože to nebaví furt jako číst. Je to postupně, no, teď se udělalo nový pravidlo, že brankář musí mít v době kopu aspoň jednu nohu nad brankovou čárou, to se dodržuje nějakým způsobem, hmm. Slávě o tom taky vysví, Jasně. kolář Meťulen, chycená penalta, pak odvolená proměněná, Uh, nevím, no. Jdeme dál. Jdeme dál. Jovovič. Famozně si rozkinklal Ogbua, asi o tom něco víš, že jo? Znáš to? Hmm, jo, to má, no, ale on musí mít svůj den, což tady bohužel pro, bohužel pro Slávě měl. A jako takhle. Já se nedivím Ogbuovi, abych to taky nečekal, že ten Jovo vlastně půjde mimo toho pleštila na druhou stranu, kde ještě tam dobíhal další hráč Slávě, takže se ho takhle jako rozhodí a tím, jak on má nízký těžiště, má prostě v nohách tu sílu, tak dokázal ještě zrychlit. A Pleštilovi to nedal moc dobře. Hmm. Ale jako tím, že Ondra Kolář vyběhl, tak vlastně to byla jediná šance, jak mu dát Pleštil gól. a on to ještě jako dokázal bečkem přes toho Koláře přehodit. Teď, když to vidím, tak to byla od Koláře chyba, ale já si myslím, že on asi čekal, že tam prostě bude první. No. To určitě, ale. Nic by z toho nebylo. Kdyby nevyběhl, no, tak z toho. No, jako no nic určitě, není. ale on ho mohl i vystát. On ani nemusel pod ty nohy padat. Hmm. Já ti říkám, podle mě on to odhadl tak, že tam bude dřív a, a nebyl. No. Nebo nevím, proč by tam jinak chodil. No, no asi tak nějak. Hmm. No. Poločas Slávy je prohrála 0 i když dala gola potom, ale ten byl správně odvolaný kvůli offsideovému postavení Jurečky. Ten to krásně potom narýsoval ještě ty mu do prázdný, ale Branka neplatila. Jindřich Trpešovský, tři změny o poločase. Nový střed plus Matěj Jurásek na křídlo místo neviditelného Famburena a najednou to šlo. 48. Bořil to udělal teda skvěle. Jak říkal, kdyby to trefil s voleje levačkou, tak by to skončilo, Bůh ví, kde. Možná by trefili ještě tam, na stadionem. Ale sedmnul se to na pravačku, do breakware. Honza Hanuš přes ten chumil hráčů tu dokázal vyrazit, ale holy byl tam, kde měl být. Jedna jedna. Na jako bořil skvělý, je to skvělé. Mé Hanušovi zlomil ruce, to bylo fakt, to bylo fakt rána a holy. To letělo to hodně vysoko, teda. Jo, trfilo, a chtěl? asi Dělal chtěl, nahoru. asi chtěl, ale, ale jako šlo to, musel mířit nahoru, ale šlo to jako precizně, teda. No. Pak se nehrálo, protože byla ta série faulů a to nejzajímavější potom se začalo dít až v samotném závěru. 87. Gol. Jurečka, ale překazem mu Honza Bořil, který stínil a clonil Honzovi Hanušovi. I sám Bořil po zápase přiznal, že věděl podle nového pravidla, hmm. že branka nebude uznána, Oni u A ani neslavil. Takže, takže gól neplatil. A jedna jedna to skončilo. Hmm. Milan, jak se vlastně vůbec teď díváš na zápasy fotbalový s Varem? Že ti video může tu radost sebrat. Tak je to zase rozpačitý, že jo. Víc, co, kolikrát prostě je tam nějaká situace, která jako by měla být jasně daná, že, že prostě zavolá rozhodčímu a, a prostě ten okamžitě jako ten, ten, to rozhodnutí změní. Ale jako když se tam zavolá po sedmi, osmi minutách, za docela důležitého stavu, tak jako si říká, že to je takový jako zvláštní. Samozřejmě je to trend a já si myslím, jako, že že nikdo není jako dokonalý na tom hřišti, aby ty prostě to nejde obsáhnout. To tak v prostě ten fotbal se fůz dokonaluje, že je tak rychleji že, že ty rozhodčí to mají opravdu těžký. Jo, a, a těch chyb jako může se stát víc v tom zápase, ale samozřejmě ten var tam je od toho, aby to napravila, kolikrát prostě to tak není. No. Takže... Hmm. A to mi mrzí na tom, protože samozřejmě se to všechno vomíjí, a pak, pak vznikají nějaký tady ty konspirace, že prostě co, jak a, a, je to škoda, přitom na tom videu by to mělo být krásně vidět, jo? Nebo neříkám furt, jo, může se kolikrát stát, taky jsem viděl jakou situaci, kdy je střela ten golman nebo ten hráč prostě neví, že si to tam tečoval, jo, jestli bylo offside nebo nebyl, ale, ale v, jako v mnohých, v mnohých, případech prostě to je vidět a, a prostě to rozhodnutí třeba nepřijde, jo, nebo mm -hmm. přijde prostě fakt pozdě. A jak je to takový diskutat, A to mi řekni, ty třeba jako člověk, který není v tom fotbalovém dění, třeba tak jako my, prostě den do no, není, tak jak ten var vlastně jako vnímáš? Teď, když se jako zavět, už tady nějakou, nějaký to fotbalu, pátek je, no, to jako vlastně říkáš si, jo, je to dobrá věc, anebo Vlastně je to no, v tomhle tom případě, co jsem řekl, tak to zase dělá větší diskuze, že jo? Protože hmm. kdyby to uh, jako nebylo, tak ty diskuze nejsou, že jo? Hmm. Protože se to stane, že jo? Samozřejmě byly by, protože si to pusí druhý den, ale v tom zápase by to ten rozhodčí neměl a řekli by, OK, chyba se stala, hmm. prostě jde se dál, jo? Prostě nikdo nejdokonalý, ale teď zase tam vznikají tady tím ty diskuze. I hmm. proč to nezasáh ten var? Proč to zasáh ten var? Jo? Jo, když to bude jasně daný a budou, budeme, budeme vědět, že na 99% těch rozhodnutí toho varu prostě je správně, nikdo neřekne vůbec nic, ale hmm. je tolik dobrých rozhodnutí, to je otázka, že jo? Tak jsou taky nějaký jako nějaký chyby, hlavně máš tam někde takový jako... Šedší zóny. No právě šedší zóny, kde ve finále se můžeš jako přiklonit na obě strany, jako hmm. ne každý zákrok si řekneš třeba, ale to je jasná žlutá, to je jasná červená, hmm. ale naplňuje to x kritérií, které tam jsou, tak si ve finále jako by můžeš vybrat, jo? je to hmm. prostě takový, je to blbý, ale asi jako úplně přesně to říct nejde, protože těch zákroků situací ještě v té rychlosti je prostě jako tolik, že to nejde úplně přesně škatulkovat. Tady je to o tom, podle mě, jako o tom citu a těch zkušenostech, těch hmm. rozočích, jak jako vnímají, co se týká jako úmyslu, co se týká té nebezpečnosti toho, třeba toho zákroku a tak, jestli to prostě třeba na tu červenou, na tu penaltu nebo na cokoliv je, nebo není. No. Promiň, ale jinak jako jsem za, jo, jak jsi se ptal na tu otázku, tak jinak jsem za, určitě vnímám jako pozitivně, že to tam v tom fotbale, hmm. je. Jo, v tom hokeji taky, jako máme možnost teď prostě kouknout na iPad a, a v tom zápase uh, rozhodnout, jestli to zkusíme nějak zvrátit. Mm -hmm. Že máš nějaký co-challenge, nelíbí se ti nějaká situace, třeba brankovišti. to zpětně, daleko. Jak je to zpětně daleko, že no. ty se vlastně spadne gol třeba, no. je nějaká sporná situace v Brankovišti, ty si myslíš, že, že prostě oni měli hráče v Brankovišti. A... No ale tak ty máš dvě minuty třeba, než se, slaví gol. ani ne, tak se slaví gol, že No jasně, slaví se gol a teď on prostě uh, si tam nahlásí, jaký ty dodal góla a tedy a tedy. No. No a mezi tím prostě musíš mít videokouče, který stojí někde na tribuně a okamžitě prostě okamžitě schoukne tu situaci, okamžitě dá je dolů na střídečku a Aha. řekne, hele, vemte si koučeleň, on stál v brankovišti, takže se jde okamžitě na koučeleň. Čo? Čak... tam bylo offside. Jo, jo, přesně takovýhle věci, hmm. jo. takže opravdu je to o rychlosti, jo. Je to, není tam pevně daný, jakoby časová osa. Ale by se rozehrálo, tak je to zahraný. No proto, proto všichni vždy. vždycky chvátají, jo. <laughs> jo, GIO, Jo, jo, já jsem to Zpátky. <laughs> proto, Jíte, <laughs> protože tam nemá žádný, jakoby, žádný uh, časový prostě hmm. úsek, kde ty musíš okamžitě zareagovat, ale prostě když třeba něco se tam stane a teď vidíš, že prostě oni nereagujou. A nebo, hele, tak já to řeknu takhle. Ono někdy se stává, že prostě přijdeš a fakt jako ty finance v těch klubech jsou rozdílný. Jo? Máš bohatší jako ve fotbale. A někdy se stane, že oni třeba tu, tu technologii nemají, prostě, jako aby se mohli podívat ten iPad. Mm -hmm. jo? Že oni nemají ten iPad, protože to je to služba, která stojí samozřejmě nějaký peníze a oni nemají tu možnost se na to podívat. Jo? Takže ten tým to ví, ten tým to ví, že, že prostě tuhle tu službu nemají, no a proto chvátej na tu bůl rychle, jo. Když si ty na ty stříce rozmyslí a řeknou si, hele, ty, a možná tam, co? No já nevím, ty, Vytáhni telefon berit tam tím, A teď mezi tím ten druhý manšaft už tam stojí na buli. Hoď to, hoď to. Aha. <laughs> já jako, to říkám jako jo, s vtipem, no, ale, jako ale je to tak takhle no. se to odehrává. No. Hmm. Jo. No, zajímavý. To, to mind games takový jo, tak tady v tom je ve fotbale výhoda, že vlastně tam už je ten VAR, který jako řekne hele, tady něco, počkej hmm. si, počkej si chvilku. A vy když dáte góla, teď se to přeskoumává, je to na kostce vidět, nebo se to neukazuje? Neukazuje. Neukazuje. to neukazuje. Ale nikde to ukážou. Ně, no, a, a pak to lidi ale, no ale je průšvih, teď už to nesmíš. Oni mm. to nesmí tady, do, do té doby, než to rozhodne? Nějaký, Jo, tak to nesmí ukázat, aby neovlivnili ty diváky, kteří začnou pískat třeba. Jo. Mm -hmm. Víš, protože ono, víš, co se potom strhne za Když jako je tam něco sporného, oni to uznají a teď to ne třeba nemělo být, tak si, si představ, co se tam začne dít. No tam tak to bylo formá to samý, že? Je to, bylo to samý. Stejí, by tam stál ten rozhodčí obrazovky a tady ze strany by šel tisíc různých názorů a ještě by tam lítalo Takže ono má všechno svoje, se Já se to hmm. normálně, že nemají tu techniku. Já hmm. teda nakonec 1-1. Julíček, Bohemka Hradec, 2-1. One Man Show od Honzy Kovaříka a Klokán poprvé doma v nové sezóně zvítězil. Honza Kovařík se postaral o oba dva góly. Jeden nesmysl levačkou, a druhý, já ho znám, tak jsme s protože ten lí má jako fakt těžce na Tak kdyby jí neměl, tak je možná radši. Hmm. No, to to přeženu. chytře dvakrát o zem, no. No. <laughs> Kotníkem patou byl takzvaný kup achilovkou. No ne, ale takhle Bohemka by byla podle mě úplně zdecimovaná, kdyby nezískali tři body vzhledem těm šancím, který měli Honza Kohonza Matoušek, no. který prostě běžel sám, to to byly nájezdy, a hmm. Byly tři nájezdy, na brankáře, možná už ho třeba překonal a pak nedokázal zamířit a trefit klec. To se stále, já to chápu. No, jako u něj, u něj tam přišly lepší, lepší období, přišlo v té minulé sezóně, tam si jako vysloužili repre zvánku a teď se vrací vlastně k tomu, co bylo před tím lepším obdobím, kde mýval taky šance, využíval skvěle své rychlosti, ale neměl prostě to koření, nedokázal ten ty věci jako dotáhnout. A teď mi to přijde, že tam zpátky na začátku sezóny o tom mluvil trenér Veselý, že prostě musí Matouška zpátky smontovat. Tak ještě to není úplně, no. ještě potřebuje manuál asi, aby to tam dotáhnul někde, protože jako Matoušek měl fakt velký šance, a jak říká David, i když byl brankář překonaný, tak stejně to k tomu gólu pro ně nevedlo. No a Kovařík, máš tomu nějaké vysvětlení, ta levačka? Ne, tak to mě to překvapilo. Tebe to překvapilo? No jako vím, že umí dělat jako krásný hmm. gol, ale to bylo hmm. pecka umístěná. Brankář jenom stál. No tak co měl dělat, no. no. se na to podíval to pravda. pak s opakovačky to, pravda. V pak se na to taky podíval, vytáhl iPad <laughs> na hlavičce, ukázali mu to hm, tak nic, no, nikdo mi nebrání, ne, to se chytat. Trefil dobře. <laughs> krásný gol. Adam Gabriel odešel z Radce Králové do dánského Mitulenu na základě datové analýzy. Jak moc frčí v hokeji data? Já si myslím, že zatím to není úplně tak moc jako rozjetý, jako třeba v tom fotbale. Vím, že, vím, že některý týmy jako tu službu ne, nebo službu, já bych to řekl. No, jak bychom to řekli? Schopnost, slu... no, nebo atribut, no. atribut, no, no, možnost, Možnost, no. třeba, nevím, fakt nevím. Tak to využívají. Jsme moc nepomohli, viď, teďka. <laughs> Ale samozřejmě, hele, je to vocitu, to, to, to je to, bude to, to samý, jak ve fotbale, prostě, aspoň já to tak vnímám, že prostě by měl ten trenér nebo všechno vnímat z toho z toho, jak ten člověk je ve formě, jak hraje na tom hřišti. A nejenom prostě si otevřít potom někde třeba Vence Varadě, výborný hokejový trenér, taky to někde tohle zrovna probírali, nekouká na to. Jo? Koukne na to jenom tak, jako, že mu to ukáže, jaký ty hodnoty z toho zápasu třeba, ale by vyloženě sledoval toho hráče, který, který prostě podle těch hodnot, ale tady si měl malý číslo, tak příště si myslím, že jako hodně, mm. hodně, málo trenerů dělá. Ne, no, jako já říkám, tak. že data jsou tak 30%. Podle mě jsou ve fotbale výborní data v tom, když potřebuješ fakt jako skautovat hráče, máš jasně daný nějaký atributy, který, na kterých si zakládáš, u kterých víš, že do toho svého systému je potřebuješ a prostě si z, z, té Evropy vyselektuješ všechny ty hráče, který to splňují. Ty se podíváš, kdo je v nějakém tým rankingu, na který bys mohl dosáhnout a pak se na něj vlastně jako, pak se ho nakoukáš a zjistíš, jako jestli vlastně uh, ty data, které z toho jako vypadávají, nejsou třeba tím, tím herním systémem toho týmu, ve kterém hraje. Jo? Musíš to stejně jako na to kouknout, ale taková ta jako selekce nějakého většího množství hráčů si myslím, že to ušetří jako spoustu času. A spoustu času. S... Naprosto s tebou souhlasím a myslím si, že to jako je aplikovatelný i na hokej. Je třeba, vem si, Milan skončí s kariérou, dejme tomu, a Budějovice budou hledat někoho na přeslovku, budou chtít praváka, budou chtít takový makový věk, tak se to tam všechno nastavějí, vyfiltrují počet gólů, který dal za posledních tři sezóny a tím se dostaneš z toho množství 1500 na, na 30 a už jenom potom si jako vybíráš, myslím si, vidím teď na Twitteru spoustu takových jako karet hráčů, ofenziva, defenziva, uh, transition v hokeji, hmm. uh, Přepínání, ne? No, jako přechodová no. přechodová no. fáze, no. A, a máš to jako krásně a podle mě to je jako hrozně čitelný, jednoduchý a myslím si, že to je to otázka času, no, kdy to bude i, i, v hokeji, že to začnou ty využívat. Já si myslím, a... že už to využívají určitě, ale jde spíš, jak, jak, říkal Kuba, že, že ten trenér si vezme spíš něco. Jako, já si myslím, že třeba ty kluci jako scouti, víš, jako využívají hodně tady tu, tady tu věc. Že si jako jedou třeba, projedou si to, vidějí pár jako třeba highlightů na tom videu těch kluků a pak si ho rozeberou přímo jako na místě. Ale jako hmm. myslím si, že trenér, že by bral jako vyloženě z těch zápasů tady ty čísla, a podle toho dělal rozhodnutí do dalšího zápasu, tak si myslím, že jako ne, mm -hmm. to ne, ale jak, jak jsi říkal, že třeba jako si hráče jako třeba do budoucna, tak je to skvělá věc. Mm -hmm. A propo, máte takový nějaký měřiče, tepové frekvence a takhle při zápase? Protože fotbalisti mají ty podprsenky, ty katapulty pod rezem, máte vy taky něco podobného? Nemáme. Je to, je to, spíš jako individuální, kdo si jako chce to měřit sám. Mm -hmm. jo? Není, to, není, to, na takový té bázi, jako že, mm, že, jak to mají kluci třeba při zápasech, že vidí, že slečou ten dres a mají tam prostě ty podprsenky a všechny měří. Asi si to zase bude od těch klubů všechno ale samozřejmě stojí prostě nějaký peníze jo? a všechny ty kluby samozřejmě si tohle nemůžou dovolit. Ale podívej, ani, a třeba některé kluby nemají to video. Jo. Jo, teď ještě, aby si prostě dovolil další službu takovouhle, fakt je to všechno o těch financích, i když by třeba chtěli, je to skvělá věc, si myslím. Já třeba osobně mám pás denně na sobě, mm -hmm. protože já podle toho si vlastně dělám jídelníček, podle toho, abych viděl, denně spálíš jinak kalorie, takže podle toho já třeba si dělám jídlo. Musím to dělat ve svém věku, protože fakt jako tohle všechno mi pomáhá k tomu, abych já dokázal prostě fakt držet ten kruh s těma klukama a zároveň, a mi moje zdraví drželo. Takže já se bez toho neobejdu. Hmm. Máš to prostě přilepený k sobě. Já to mám a... přilepený na sobě. Jsi nervózní, když to nemáš? Uh, jo, jsem ale fakt. Máš ho teďko? Jsi, jsi nervózní? Tyho, tyho, ne, tam mám hodinky akorát. <laughs> ale, tak dobrý, jsi v pohodě. Uh, jako fakt, já bez toho nedám, jako když jdu na sport, tak bez toho nedám ani ránu. Říkám, je to jenom z toho prostě důvodu, abych já si kontroloval svoje prostě kalorie a jakoby fakt to má tělo. No. Hmm. Hmm. Gabriel do Myťulenu, Sparta ho vykoupila zpětným odkupem. Hradce králové za pakatel, prodala ho za plus-minus 20 milionů. Měla ho prodávat? Neměla si ho třeba nechat, když teď se řešejí pozice Mader, význer, pravý wingback? Hele, já tady asi uh, si vezmu výrok uh, jeho táty. Hm. Četl jsem to. Jo, jo. Já, ale já s jako absolutně souhlasím, říkal jsem si, jestli to jako nedám na Twitter, ale, ale pak jako jsem hustý, se, to takhle řekl. No to vykašlal, Prajer. ale já to tak přesně vidím a myslím si, že on to jako vidí taky velmi dobře. Za první i pro toho kluka super, ať si to jde zkusit do toho Dánska, ať vidí, jak to tam funguje. E, oni si ho z, nějakým, z, nějakých jako důvodů vybrali. Sparta tu možnost směl taky a nechtěli ho. Jo? Ani teďka. Takže je vidět, že jim do té koncepce třeba jako nezapadá, já ho tam upřímně taky nevidím, teda nemyslím si, že by byl až tak jako rozdílovej e, v konfrontaci s Maidrem nebo s Wiesnerem, takže já si myslím, že úplně jako pro všechny strany podle mě jako skvělý krok. Jo. Gabriel se podívá e, na to, tam moc na, na něco to zahraničí. Uvidí. No já myslím jako spíš ten Já tým, ví, jak, jak funguje, myslíš. jak fungují ty data, jo, tam to bude jako extrémně propracovaný. Hradec to dostane aspoň jako nějakou kačku a no, zlomek. No, málo, no, ale aspoň něco, že jo. A, a Sparta to získá jako větší kačku, ale podle mě tam jako ta cesta, aby zůstal Gabriel ve Spartě, by to nebylo podle mě ani pro jednu stranu jako ideální řešení. V tom herningu jsem byl, když tam hrála v ligu mistrů a teda to je městečko, fakt městečko, tam se musíš jako hodně zabavit. No. Ale bude se mu líbit, ne? protože on má rád, rád tu přírodu, hmm. bude chodit do lesa, tam má ale lesa, tam bude spokojený. Jak říkáš, Sigma Olomouc Liberec 2-0? A uh, jak to říct, no, asi taková lekce z produktivity? Tenhle samý střely z dálky byly. První poločas úplně asi o ničem. No, byly tam, no, právě. No, střely z dálky, no, střely. Ale... Odháněl uh, Tupta, Nebavíme se o šancích, bavíme se o hmm. střelách z dálky. Hmm. A pak dvě standardky, 2-0 a hotovo. Hmm. No. kolmouc prostě má domácí tvrz, Jako aspirujou prostě třetí, čtvrtý flag. Tam si myslím, že to je jejich cíl, teda. Odháněl s Fakt má formu, šlape do toho, líbí se mi, tam byla i ta jedna situace, že u něj možná trochu nezvyklé, prostě do toho šel úplně naplno, chtěl to zakončit, když to jako dřív by podle mě do toho jako neskočil. Možná by se trošku bál, ale teďka je vidět, že je fakt jako zapálený, že si mu vrátilo to jeho sebevědomí, jak už na míči, ale prostě obecně. A, a ještě Juliš Penalta. Jorginho, kozáček. Ty vole, když už teďka jako vidíš takhle, on Juliš kope penalty, takže on se rozběhne a těsně před ní povyskočí a ten brankář vlastně pod tíhou toho okamžiku skočí trošku dřív a Juliš má na to chvíli času a pošle ho na druhou stranu, kopne mu, mu to na, druhou stranu. To je to taky, jako pamatuju si, rodině, že pak si načetli a, a, brankář to měl relativně lehce jako v teplech, no. Druhý gol, taky standardka, jak jsem říkal, uh, Kuba Pokorný, Martin Pospíšel ho přesně našel, těžký kop na stopera. Vysmá se tomu teda, že to trefil holení, ale na to, že to trefil holení, tak to dal pěkně záčky. No to bylo vlastně něco, co tady mluvil Milan, že, jo? že někdy to chceš kopnout jo doprava no. nahoru a dáš to do doprostřed a to je to pěkný gol, tak tady trolíc k tyči, že jo. Ale jo, nikdo tak vyjde, nepřiznávej to, prostě řekni, chtěl jsem to, ty vole, to Nebo bylo... Zápase, ne, no, asi nikdy vůbec. prostě. A on se nabonzuje, ještě pochválí kolegy, že mu udělali skvělý prostor. Ne, to je sám na sám, neblázní. Hmm. Frídek, bude chybět pár týdnů, proleberec jako megastráta do ofenzivy. Chtěl jsem o tom mluvit v preview, protože on je Můžeš i tak. jako klíčový je klíčový pro ně a já vždycky od Liberce, ať hraju s kýmkoliv, tak jako čekám, protože jsou fáze zápasu, kdy oni fakt ví, co chtějí dělat. Všichni ví, co se bude dít, jestli to dokážou zprocesovat, to už je jako druhá věc. Tupta si myslím, že jako chytá jako slušný lauf. I v tom minulém kole byl zajímavý, jak Frýtkovi, Kulenovičovi připravil obrovský šance, trest nějak dobře, a teďka byl taky jako nebezpečný. Myslím si, že v tom dalším kole si na ně Sparta musí dát velký pozor, ale bez Frýdka jim prostě jako odejdou ty klíčové přehrávky. Sparta Karvina, poslední zápas v rámci šestého kola od 18 hodin, po desátý za sebou vyprodaná Epet Arena, hodně slušný výsledek. Navíc se rýsuje, že i zápas s Dynamem Záhřeb bude zase vyprodaný. pak přijede Slovácko, to bude asi taky vyprodáno takže lidi choděj, skvělá zpráva. Každopádně Sparta proti Karvený obrovský favorit před zápasem. My jsme doporučovali hodně gólů, což došlo. Nakonec čtyři k vidění, no a pro Spartu ideální začátek. V šestý minutě vedeš 1-0 proti týmu, který park the bus a, a hraje se tím mnohem hmm, hmm. úplně jinak. Jsi to viděl, ten zápas? Do Spartu. Já viděl Jsi? jsem ho momentálně, jsem ho, se nejkoukal. Hmm, tam byl ten Karabec, dostal šanci postava zápasu. No dostal Já co se dostaneme, tam přijde otázka <laughs> samozřejmě na tebe, ale uh, tam si myslím, že mu to vyšlo Karabcovi dobře, dokázal potom dobře zakončit, uh, i Sadilek si myslím jako velmi dobře zareagoval a jim tak mu to jako přiťuknul. A vlastně pro Karabce zase jako takový snový návrat do základní sestavy, kde si myslím, že fakt jako nazbíral hodně plusových bodů do tý nějaký 60. minuty ale... Do 55. Do 55. Ale hele, tam byly... Uh, potom už situace, já jsem u něj viděl a teďka vím, že to může pro někoho znít jako po bitvě generál, když on dostal tu červenou, který se dostaneme, jo. Ale že už s tím soupeřem chce zase tak trošičku vyjebat. Ty centry, Hele, to tak děláš jako na tréninku, úplně takový jsou extrémní rotací, že můžeš dát, jako on má tu kopací techniku, může dát prudký center, který letí prostě jako v ideální trajektory, on to v sobě má, ale u něj jsem cítil, že už to bylo takový zase jako moc vyšperkovaný, takový jako mám vás na salámu, vím, že jsem prostě jako jinde kvalitou a teď to všem jako ukážu. Ale to jsem, jako, to jsem si tak řekl v hlavě, když jsem viděl nějaký ty dvě nebo tři jeho řešení, že, že byly až jako moc sebevědomí a pak přišlo to, co přišlo. Ale ještě předtím přišlo solo Kuby Peška, který vzal balon na postraní čáře, přešel přes asi sedm hráčů, kteří ale nebránili. Ty tam stály zapíchnutý jak panáci v trávě. Vystřelil, Cupa to vyrazil, Rineš dorazil, hezký moment pro něj, protože letná skandovala jeho jméno, užil si to odchovanec a oba dva, spartanský wingbetsi v tom zápase se mi líbili, jak Rineš, hmm. taky Kuba Pešek a možná bude mít novou pozici Peša protože po zápase na tiskovce říkal, že mu to možná vyhovuje paradoxně víc než ta desítka, což je v jejich žargonu to křídlo, který hraje Birmančevič nebo Haraslin v optimálním složení, takže můžeme tam peška výdat třeba i častějc a vyřeší se spartanský problém pro některý major Wiesner Pešek. No ale já jsem viděl, uh, skočím již na Karvinou. Karvina si prostě tu Spartu mohla načíst. Jako může si načíst úplně každý, protože Sparta hraje v tomhle systému teď furt. I v té minulé sezóně prostě kdo chce, tak přesně ví, co Sparta dělá, v jakých momentech se jak pohybuje. A za mě tady jako to Karvina absolutně nezvládla. A nemyslím teďka třeba jenom hráče v tom zápase, ale se obecně ta příprava na ten match jako asi s realizáku, jak padat do té šestky. Ta sportem měla na všechno tolik času. I do sedmičky. No i do sedmičky. Prostě ty tam stáli v řadě, drželi se za ruce, ve finále ani nevystupovali. Já teď to nemyslím špatně, ale uh, já to chápu, já jsem taky takový zápasy hrál, že jsi třeba ten levej záložník, pravej záložník, vidíš, že oni hrajou na ty wingbacky, které jsou prostě jako vysoko, jsou úplně na široko. Teďka tam si viděl ty jejich levý a pravý backy, ty neměli niko, ty tam vlastně jenom stály v nějakém prostoru, žádný hráč kolem nich, ale oni vlastně ve finále jako drželi líny tak, jak jsou zvyklí, ale byly tam úplně na nic. A tohle si myslím, že, že prostě jako jde za tím realizákem, že měli na to líp připravit, protože na ten materiál, na tu Spartu v různém složení s různýma hráčema je prostě fakt každý zápas mraky. A tady si myslím, že to jako Karviná vůbec nezvládla. Další zápas si myslím, že se musí poučit. Třeba jak se poučil Jablonec, prostě tohle to bylo podle mě úplně nezvládný. Spartu to měl extrémně ulehčený. A dokázali toho využít, i když se na konci trošičku pak strachovali. No. Jo, souhlasím s tebou, vlastně seš karviná, jedeš na letnou, plný dům, chci se ukázat, chci se prodat, nemám co ztratit a předvedu tam takovýhle katanáč, ale bez jakýhokoliv vlastně tlaku, pohybu, agresivity, Spartěni si nahrávali na vlastní půlce, tam nebyl žádný v karvinském dresu, vůbec. Smrdilo to třeba, že by mohli do nějakého tlaku, Frér se otočil a vrátil se zpátky do nějaké pozice, takže to jde určitě za realizákem. Tohle to nemohlo jít jako z hráčů a těch kluků mi vlastně bylo líto. A ty si, ty, ty trenér ti řekne před zápasem, my si vážíme tady ty situace, že jsme zpátky v lize, jdeme si ukázat, že na to máme, ale vlastně on mě to nenechal ukázat. Ne, jako za mě to říkám, ty kluci to v tu chvíli řešili tak, jak, jak, to vlastně by řešili proti týmu, který by hrál třeba vzadu čtyřku. To znamená, že by s těma wingbackama chodili vlastně ty levý a pravý záložníci, Karviný a potom si vlastně stoupili do té řady. A teďka, když to, ta desítka u Sparty nebo ty křídla si dropnou níž, tak jako ten levej nebo pravý back není zvyklý na to, že s nima má vystupovat v podstatě. Jo, takže oni tam jako byli v šestce, ale on se bál vystoupit, protože drží vlastně tu línii, to, že jsou ještě kolem nich hráči, ty jejich záložníci to úplně neřešili, ale tyhle ty nestandardní situace si myslím, že prostě musíš být na ně připravený před zápasem, vědět, jak to řešit a Karvina na to nebyla připravená a do toho další kola se jako musí poučit jinak ze Slávy, si myslím, že to bude jako úplně stejný. Milane, 55. minuta, Adam Karabec. Lokítek. No, tak samozřejmě tohleto... Ale já jsem přesvědčený o tom, že, že on, on po tom zápase si to pustil a řekl, ale jako v duchu si řekl, ale to jsem posral, jako. Jo. Ale zase na druhou stranu a já prostě... píská mám... Pískal bys to? <laughs> Ne, <laughs> tak tam šlo o to, co, co, co tomu předcházelo. Že jo? On se rozeběh, on se vracel a, a, a oni se tam srazili nešťastně, jako, a on byl přesvědčený, že on mu tam prostě dal tu kosu nebo že se s tím srazil schválně. Hmm. A tím následoval ten loket, ale to je úplně jedno, samozřejmě, byla to chyba, ale říkám. Hmm, já mám radši vždycky takovýhle hráče, než, než takovýhle klí. Hmm. Já jsem prostě, ale já kdybych se měl vybrat dva hráče, prostě tak vždycky si vemu toho takového, který prostě fakt uh, tam nechá všechno i za tou cenu. Že prostě někdy udělá nějakou takovouhle třeba blbost na tom, na tom protože ví, že ti prostě pojede pilu furt. Hmm. On se s toho jako poučí, to je, to kluk, je to malý kluk, on se s toho poučí, o tom jsem přesvědčený. To ale samozřejmě víš, jak to je, prostě jedeš v emocích a plno lidí si to nedokáže představit, prostě jaký to je, to, že ti to prostě skomendujou lidi na tribuně, že to byla ve studiu? Hmm. OK, ale jako ono plno lidí nevidí prostě co jak zrovna v tu danou chvíli cítíš a, a prostě se to někdy takhle sejde, že že, že se to prostě posere, hmm. ale, ale jako vím, že to prostě pro něj bude určitě jako No, rozhodně. Za prvý dostane hmm. od disciplinárky. Hmm. Takže bude mít čas jako přemýšlet. Hmm. Myslím si, že kdyby se to nestalo, tak v té hierarchii toho týmu mu to hodně pomohlo. Teď, tak jako jak jsem slyšel Priského, on se to samozřejmě snažil tak nějak jako krotit, ale Takhle, nějak se z něj cítil, že byl body, dost na srmi. Kdyby dostal no. body, tak ho posype strašným způsobem hmm, to je to, a, a bude mít to jako do dva měsíce útrum, bude chodit možná za baječko. Hmm. Takže výhra to lehce jako utlumila, ale čtyři zápasy dostane, borazí. Typu tři. Dobře. Jak jsi říkal, tak mu to dotěpalo už Hned vlastně potom, protože se šel možná převlíknout, sprchovat, stál v tunelu, aby se tomu Žákovi, tomu klukovi potom omluvil, hmm. že to byla debilita, co jiného to jako mělo být. Hmm. Ale Karabec jako není hráč, který by uh, byl na hřišti v emocích, že by to jako brousil, že by byl jako ostrej příjmu rozdám. Tady v tom. Já to, momentu já to jsem právě narážel jsem, na Milan, jsem jako, no z něj cítil něco úplně jiného, tu jinou emoci a bylo to jako, že co se mi tady jako co stavíš to do cesty, já hmm. jsem Adam Karabec hmm. a tohle to jako mi nedělej a já ti můžu dát loket a vlastně mi to jako projde, ale je tady video, ne, byl potrestaný a jak si říkal ty, tak s tím souhlasím, že si to uvědomí, že to byla blbost a už to neudělá a bude to mít na něj stejný efekt jako na Láďu Krejčího, tenkrát ten loket nasolila, a od té doby se Láďa Kričí uklidnil, taky přišla omluva, taky si musel protrpět svý, vorazil, koukal na to z tribuny a myslím si, že už to nikdy neudělá. Hmm. A já jenom hodím do placu takovou řeč, řečnickou otázku. Hele, ne, ne, nechtějí to po nich třeba? jako trenér jako ne takhle, nemyslím, jako, že aby to bylo takhle záludný, ale aby jako ty emoce jako trošku vyndaly ven. Víš, jak to je dneska, ta generace je jiná. Jako. Ale jako já, já, chápu, Ví, kam jsem narážel i s tím Adamem vlastně, jak si říkal, že když je to hráč, který prostě, víš, to byl třeba Vasil Kušej, který byl tady u nás ja. ve futkásu, to je prostě frajer, který tamhle přiběhne, je tam o chvilku později, ale sně dá trošku tělem nebo loket, víš, tamhle zamaká, ale jindy se mu to vyplatí, ten míč získá, je z toho akce, je z toho šance. Tam to cejtím, tohonto, ale u toho Adama Karabce furt uh, si myslím, že on jako takovejhle úplně, bych řekl, hrabač není, jo, hmm. že u něj to fakt bylo takový jako zkrat... Uh, Víš, jak mm. furt je mladý, ale se na taky jako fenomenální fotbalista v jeho věku, ale taky prostě přejde tu hranici kolikrát, jo. A měl jsem možnost sedět přímo na place na Spartě jako u trávníků a vidíš jako, jo, nevidíš, ze zora to nevidíš, ale vidíš to blízko úřiště a jako fakt taky jako dokáže jako přestoupit tu hranici, jo. Takže, ale to, jsou, to, to to, prostě, je to osobnost, má to v sobě, mm. no. To je těžký jako to krotit v tom, jo. Takže, ale těžko říct, samozřejmě, určitě se toho, z toho poučí ten kluk a, a dostane přes prsty. A já si myslím, že dlouho tohle to hodně neuvidíme. To, to, to no, no, potom jsem přesvědčen, že no, no. no. už to neudělá nikdy, mm. protože to taky pro ně může být konec ve Spartě. No, jako někdy ještě třeba možná, jo, protože, jak říkáš, že je hodně mladý, ale v té nejbližší době si myslím, že si jako bude dávat na ten democe jako velkého majitele. Mm. Sparta se v deseti zatáhla hodně, možná na můj vkus jako zbytečně moc. Už v teplicích s tím měli notný problém. Uh, tam je to stálo body, nakonec remíza 1-1. Jedna jedna. Teď to zvládli, vedli 2-0, nakonec standardka, se kterou mají zpátky velký problém je, s defenzivní standardkou. Miku už vyplaval na zadní teče úplně sám, propálil to a pak, jak si říkal, Pody se trochu o výsledek bála, než přišla akce od Patrika Vidry. Takový Patrik Vidra alias Dan Kestl. Co? Jo. tam prostě prošel. Na sílu. Skr jako dob dobře tam zakombinovali. Potom zkoušel housle, nevyšlo to úplně ideálně a odrazil to, jako zase mu do nohou. On to dokázal projít si míčem a jak našel Pavelku, si myslím, že to bylo jako velmi dobrý. Četl jsem taky na sítích, že máme dalšího prostě tady Wingbacka, Vidru. Nemyslím si to, jako to, že si tam jako něco takhle povede. Podle mě to jako nebude jeho pozice, nebude v ní nějak excelovat, ale třeba mě jako časem překvapí. Nicméně nahrál to Pavelkovi, ten to dokázal o tyčku uklidit za Sparta, a Sparta pak už byla v klidu. Hmm. Vůbec nenastoupil za Kuchta. No. Nenastoupil ani v záhřebu od začátku. Brian Priske po zápase v Chorvatsku řekl, že hráli ti, kteří byli stoprocentně připravení k zápasu a včera, pokud se nepletu, to znovu zopakoval. Hm. Je mu něco? Nevím, nevolal jsem mu, nicméně tady bych právě dokázal docela najít ten, to provázanost, co si říkal předtím, právě s Kuchtou a s tím, že je to hráč, který občas udělá nějaký ústřelek, ale zase tou svojí jako extrémní agresivitou někdy až jako na hranici, možná lehce za hranicí pravidel, prostě pro ten tým vybojuje něco jako navíc. Jak ty ho vnímáš jako hráče? Hr moc dobře. Mně se hrozně líbí a prostě to je kluk, který, jak si řek přesně, jede na hraně, to, že někdy přestoupí, OK, někdy tam je co, je, ale je, umí se v tom pojivé, je zkušený, jako je vidět, že je zkušený borec, ale uh, on má super momenty pro ten tým. On fakt jako sám ví, že jako ty útočníci, jako se dostat do těch, uh, do těch k tomu balónu v tom zápase není vůbec lehký ale on prostě jako jakoukoliv situaci a si myslím, že jako vždycky dokáže otočit na tu svoji stranu a, a, pomůže tím jako tomu, ne, nebavíme se vůbec hmm. ale takový ten dravej pohyb a takový to, jak on se tam rve o ty míče, se to hrozně líbí. Takový to, když se ti nedaří v tak nějaká, nějaká srážka, přesně tak, dva no. hity v jednom střídání. Přesně tak, tohle se mi hrozně třeba líbilo u toho čvančary, který prostě, když se nedařilo tý Spartě, jak on si se prostě na, na, střed toho hřiště a prostě tam a, šel, a šel do těch dvou hráčů a prostě řekl si o ten faul a najednou měli míč a, a už ten, ten, ta hra se odvíjela úplně takže něco podobného teď koncem mi jako mě, no, líbí se mi to u něj tohle no já ho vnímám moc dobře pro tu Spartu jako je ne, jako můžu říct neposratel to si myslím já no já to tak to, jako že nechádný, taky no, no jako, že nehraje co musí být určitě jako zdravotní problém si myslím jako no. nevím co jiný nebo nějaký mohlo? kázeňský možná jestli ale já nevím jo jako hmm. Přijde mi to celý divný, vyskočily nějaký spekulace s Mitulandem, tam teďka končí přestupní termín, takže tím se to asi, když se nic nestane, tak se to jako ukáže. Já jsem nic nějak jako necišťoval, počkáme si na to jak, to jak, to, dopadne, ale jako pro Spartu, kdyby teďka odešel Kuchta, tak to by byla velká čára přes rozpočet, protože ti odešel čvančára a odešel by ti Kucht. No ale teoreticky, Kdyby tam prostě něco v tom týmu nesedělo, nevím, co bys tam kdokoliv mohl udělat, tak jako by mohl odejít. Čo? jako nechceš tam kluka, který je prostě extrémně no, naštvaný. Prostě v, přesně, na jo, nebo nevíš, může tam být cokoliv, to můžeme vrát spíš jako v obecně. Ale jako nechceš takový hráče předržovat, protože podle mě jako můžou se ty vztahy časem narovnat, ale pokud by tam bylo jako něco závažnějšího, tak to nemá cenu, aby tam ten kluk byl. Jo. Mm. Ale říkám, to absolutně spekuluju, spíš to beru obecně, protože pro mě jako v mých očích je kuchta pro Spartu fakt jako zásadní a navíc jsem před sezónou řekl, že to bude nejlepší střelec ligy a kdyby odešel, tak jako by ten můj typ byl docela na hraně. Teda. Jako všechny ostatní. <laughs> jako pro mě by to bylo obrovský překvapení, protože toho kluka vlastně kupovali, že obrovský peníze po sezóně. Mm -hmm. A jak rychle se to změní, viď? jako ten, jako, hmm. jest, kdyby to tak bylo, že odejde zase, jo? takže pro mě by to bylo jako, dá se říct, šok, že by tady ten kluk jako na Spartě jako nehrál. Hmm. Jo, protože pro mě v mých očích je pro ní nepostratelný hráč. Máš hmm. něco k zápasu Sparta Karvina? No já s tím kuchtou jenom ještě bych řekl, že si myslím, že to je jako mimo, že ty spekulace nejsou pravda a jestli budou, tak budu fakt jako hodně překvapený, pokud se ten přestup nějaký udá. OK, a to bylo, tedy, to bylo všechno. To bylo review a jdeme na Milana. Mm -hmm. Jaký máš vztah k fotbalu? Pozitivní, určitě pozitivní, když je možnost. Jakýho fajn zápasu. Zrovna teď jsem chtěl z na Bayern, nevyšlo to, což byla škoda. No, ale tam jsou fajn zápasy. Ne? Tam jsou fajn zápasy, Ono Onosbudis to nemáme zase tak daleko, jak z Prahy, tak, tak jako my se tam můžeme podívat. Ale jak říkám, jak, jak je možnost, jedu se určitě podívat na nějaký fajn zápas. V loni jsem se byl podívat na, na myslím, že na třech uh, derby. Uh, moc mě to oslovilo, hlavně mi oslovilo, je fajn, že teď Sparta má výborný období uh, fanouškovský, uh, je vidět, že prostě to fanoušky baví a musím říct, že ta atmosféra na té Spartě volně, a přitom nejsem se neutrální, jo? kluci, nejsem slávista ani, ani Spartian, ale je vidět, že je to tam baví a, a uh, ta atmosféra mě tam brutálně dostala. Jako. Takže tuhle sezónu půjdeš zase. Hele, když bude, když bude nějaký zajímavý zápas, tak samozřejmě ke konci, protože... 24. 9. Jsem... derby. Uh, uvidíme, jak to na tom budu časově. Jo, já Jsem na děle, tak... to se hraje, Extraliga. Právě, jo, ono, ono, se nám to koleguje, ale mm, na konci sezony, když se konč, skončí uh, třeba mm, dřív pro nás, tak potom já tam mám plno času zrovna zvládnout tady zápasy, jak jako jsem to měl letos, se na ně podívat, že je to fajn, já některé kluky na Spartě znám, já mám mm, i od nich tikety, takže mám tu možnost si sednout přímo, přímo k trávníku a hrozně mě baví uh, trenér abych pravdu řekl v mých očích je to skvělý trenér. I když jsem nikdy nečet s ním žádné články, ale mě stačila jenom taková ta ten pohled. Body taká taková ta interakce s těma svýma hráči, a interakce s těma prostě fanouškama, tak prostě ty lidi to vycítí, že je fakt jako dobrý, je dobrej a je vidět, že ta Sparta pod ním jako se zvedla a dal tomu jako řádno. Hrál si fotbal odmala nějakým způsobem? Mm, jo, určitě. Jo? Jo, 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 já jako... A někde organizovaně? Jo, jo, v Dynamu takový, to byl takový období, jak vždycky začneš fotbal i hokej jo. a pak se to začne prostě rozčlenovat také do toho hokeje, do toho, do, toho, do toho fotbalu. Já jsem skončil potom hokej, ale m, říkám... Ty v kolik budi... letech? A ty máš wow, 8, 9, ale jako zůstalo mi to, pak zůstaneš na takových těch, já nem první A a jedeš si, jo, takový ty krajský přebory a hraješ furt a hraješ na černo, ne, takový ty vždycky nauč se tohleto, nauč se, jak se, jak se, dneska se naučíš, hele, to máš bláha a nauce se ještě rodní číslo, jo, takže já jsem se na zápas a učil jsem se rodní čísla, to byla sranda. Teď už to asi bude docela těžké, aby tě nepoznali. No. <laughs> Ale takhle to dřív fungovalo, že jo. Nebyli hráči, tak vždycky zavolali, ale přijď, při, musíš nám pomoct. No? Tak jsem se vždycky učil potom na různé čísla a to. Ale pozitivní. Říkám, fotbal určitě je v, v mých očích jako jeden z těch top sportů, který já sleduju. No ale mě zajímá příprava hokejistů. Jo? Hmm. Já bych se chtěl víc na to podívat z té druhé strany. Já jako ho hokej moc jako nerozumím. Když jsem byl malý, sbíral jsem kartičky, viděl tak jsem už přes každýho, to se na tu přípravu. Ne, každýho hráče jsem viděl se na L, kde hraje všechno, ale teďka jako mi to utíká ten hokej, občas se jdu, jdu, podívat, ale není to nic moc extra intenzivního. Takže do věbky, mě... víš, na kulášek, a ten... No, no je to jasně. tak jako nebudu říkat, že to není jinak, no, ale nicméně mě zajímá to, jak teďka máš v období přípravy, začali jste, kdy to je třeba 14 dní zpátky? Ne, dřív. Začínal Začíná se většinou tak toho tam půlka toho července, podle toho, jak vlastně vypadneš. Vy začali oni a ty? Já taky. Začínám. taky jo. Já začínám vždycky v červenci na ledě, vždycky. Aha. A většinou začínají všichni hráči, když máš jakoby cizince. Jo, to, co... To, co vlastně děláš v létě, takový to před, před ledem, ta suchá, ta suchá tak uh, jsou výjimky, které mají třeba individuální plán. Mm -hmm. Což já ho mám přes víceméně od doby, co jsem hrál v zahraničí, tak se připravu sám. A pro mě uh, v mých očích je to nejlepší věc, co můžu já. Protože samozřejmě už taky v tom věku musíš uh, trošku být obez, obezřetný na to tělo, protože nemůžu prostě, Janek někde skákal překážky metrový, protože bych se odrovnal rád záda, hmm. takže si to prostě vynahradím s kondičním trenérem různýma jinýma cvikama třeba. Hmm. No takže tak jak teda vypadá, když po sezóně máš nějaký volno a začínáš? Ale po sezóně to je nejlepší období vždycky. <laughs> to je nejlepší období. To jo? je moje nejlepší hokejový období. Já to, mám sezóně. prostě, já, to mám vždycky, já to mám stejný. Já mám prostě měsíc uh, podle toho, jak byla úspěšná sezona, Myslím to týmově, ne, na to nehledím, jestli já osobně vůbec ne. Jak byla týmová sezóna úspěšná, jestli ta hlava je nastavená dobře po té sezóně, nebo jestli je špatně, tak podle toho si dám já delší volno. Jo. A většinou si ho dám třeba měsíc, měsíc a půl, najím se, napiju se, prostě si užiju to, co prostě celý rok nemám. Jako, Dosyta. je do maximum. Do No a pak prostě si řeknu stop a, a začnu prostě strava, m, fakt jako těžké tréninky, úplně najedu úplně na jiný režim. Ale je to tady taková očista prostě. Já se pak cítím hrozně fajn, jako když jako to cítím, že prostě fakt jako děláš ze sebou něco, takže a funguje to. Hmm. Funguje mi to tak no. A kondičáka máš teda od té doby, co se svrátil z ciziny, stejného? Jo, jo, dá se říct, že jo. Já se říct, že jo. Nevím, jestli jste zaregistrovali určitě taky. Jo, vím, samozřejmě tam jezdí kluci ze Sparty taky a jim dost taky. Dominik Odras vlastně, ale letos už jsem si dělal sám. Jo. Tomáš Petrášek jsem dělal. Jo, jo, já jsem mi to právě teďka nemohl naskočit, že jsem to slyšel, jo, vím. Mě. No, hmm. Dominik je super kluk, má skvělý tým, ale říkám, já už jsem si letos dělal sám. Už mm -hmm. to prostě za těch deset let, co si dělám letní přípravu, tak, tak už to je jak přes a, a ono je taky super Někdy jako si to obměnit. Víš, že obměně si prostředí, udělat si trošku něco jiného. Já třeba mám hrozně rád cyklistiku, takže já zím prostě na kole. To je pro mě takový, jako takový kardio, který já si třeba vynáhradím místo ledu, místo běhání. Jo? Že to kolo je pro mě hrozně fajn. Prostě hmm. jedu, jedu prostě dvě, tři hodiny a, a mě to dá strašně moc. Hmm. Takže měsíc uh, máš teda obžerství a pak nastane trénink. Ten se skládá teda. Skládá se, hele, samozřejmě, musíš tam dát nějaký kardio, musíš si tam dát určitě posilovnu, to je, to je prostě dedodenní chleba, posilovna. A teď už jde o to, jak se cítíš. Samozřejmě můžeš mít dva tréninky denně, což je většinou, většinou tak je, dva tréninky denně. Trochu upravím, povídej. Dva tréninky denně. A ty tr... Dohromady dejme tomu, že třeba 3-4 hodiny tréninku, no. Jo. Hmm. Kardio, já jsem hodně využíval ledu, protože jsem měl tu možnost chodit v budějcích na led, takže všechny ty roky, všechny ty roky jsem chodil, vlastně neměl jsem pauzu be od ledu, jo? měsíc se dá říct, že není jako pauza od ledu. Hmm. Jo, takže já jsem si opravdu dělal všechny ty, všechny ty léta i ledy, ale pak prostě už nastala taková doba, kdy jsem řekl, a už, už se na to vysere jako na ten let. prostě už jsem cítil, že mi to nebaví chodit s těma klukama, vždycky mi to hrozně bavilo v tom letě, těší se na to, ale pak už jako fakt si řekneš, jako ty vole, dej si pauzu, fakt se na to vykašli hmm. a paradoxně, tak se víc těšíš, možná. Tak se víc těšíš, přesně tak. Já jsem pak zjistil, že jsem se fakt jako mnohem víc těšil na to léto zatím a kukama, až zase po těch třech, čtyřech měsících uh, ti to zašlo chybět a to je takový, si myslím, že v tom našem věku je to důležité docela, aby ti to jako jich zašlo chybět, víš. Hmm. A jak dlouho teda máš uh, tu solo fázi? ta, solo fáze, ta solo fáze trvá, dejme tomu, že já se připravuju na na, na ten let, protože já si dám měsíc třeba volno, ale pak už jdu rovnou. Ono většinou ty kluci mají, já nevím, dva a půl měsíce letní přípravy po spolu jako tým a pak dostanou pro mě pro mě nepochopitelná no, věc. No na to pak jsem pak se chtěl dostanou, Pak dostanou volno pro mě úplně nepochopitelný, já vůbec nechápu, že to je prostě zajetý, ale nevymyslel. já ti to vysvětlím. Děkuju. <laughs> já ti to, je to, děkuju moc. Je to hrozná pičovina. No. To si můžeme říct na rovinu. Dostanou volno, třeba 14 dní tři neděle a jedou na dovolenou. Takže vlastně ty dva měsíce týdřiny se dá si říct, že se takhle spláchne záchod. A samozřejmě kluci dostanou plány, aby si někdo něco dělal, ale ty vole, to ti udělá mm. 30% mm. borců a zbytek ty vole si válí šunky. Já na... s koronou, tak umy, třeba. No a válí si šunky, pro mě je to nepochopitelné. Já tohle nikdy nemám, já mám vlastně měsíc pauzu a potom jedu rovnou do ledu. Jo, já si to na tak, abych to furt jakoby zvedal tu, tu hranici, abych byl prostě ve formě, když přijdu na ten let. Hmm. No, a to je takový jako, jako to mi to přijde. No. no jako já chápu, no. že i, i, když třeba. A je to víš kvůli čemu? Se může no. jako udržovat, ale to s tím kvůli tím no. Protože ono už by tam no, nebyla dovolená. Jo. Yeah. Víš? Zajímavý. Jakože v létě s dětma takhle, tak aby se jako ještě vody. No, protože tam ještě chodí do školy, že jo? Chodí se ještě do škol mm -hmm. a, a, nejsou, nejsou, nejsou tam prázdiny. takže je to vlastně kvůli těm borcům, který třeba mají rodiny a kvůli třeba trenérům, že vlastně ty tam máš vlastně to jedinou, jedinou tu šanci jet vlastně na tu dovolenou v této v pauze. Jo. Yeah. Okay. A potom už to vlastně, každý by měl být v té době takový správný profil, že si to tam vlastně udržuje nějak tak, jak potřebuje, no. Ale já prostě, já v ty vady bych byl trenér, tak to tam není prostě. <laughs> no, to, to mě vždycky jako zarážilo, když jsem to viděl. Říkám, sakra, ty to přece je úplně proti všemu. Já všem, si taky, já prostě vím, že to nejš, je to špatně prostě, no. Hmm. Chci, no vidíš, to je takový jako, takový jako globální trend, jo, tam u vás v hokeji. No je, no. je to i v cizině takhle? Mm, v cizině, vlastně to už takhle, já, hele, co ve já Švédsku jsem zažil, to? tak ve Švédsku tohle to nebylo. Tam už vlastně tady ta pauza. Ale tam to bylo udělané tak, že co já si pamatuju, tak oni to tady to vlastně chtěli vymazat tím, že dělali třeba týden jako. Jo, udělali hmm. třeba tři týdny jako nějakou práci, dostali se do nějaké fáze, dali týden. Jo, a pak znova najeli na další tři neděle, Dali týden a pak znova. A pak užili rovnou. Uh -huh. Pak jsem se třeba připojoval já. Což si myslím, že bylo fajn, jo, že ten týden ještě jako. Jenomže kluci tam ve Švédsku jsou jinak nastavení. Tam tyhle hmm. dostaneš volno. Jsou a... Mašiny, co? a 99 borců jede ty vole. No dobře, a ne, neujíždí tomu našemu hokeji jako v podstatě vlak i třeba kvůli nějaký jako pohodnosti, takhle? No určitě. Jako, když říkáš teď, že švédě, jak by ten, ty, ty 90 hele, lidí by 90 lidí to odmakalo? Poznáš to na mladých, na mladých uh, borcích 17, 16, 17, 18. Když je postavíš vedle sebe, postavíš dva švédský kluky, dva český kluky, tak uh, to jsou profíci. A tady ty teprve do toho jako rostou. Uh -huh. Ale tohle už jsou profíci. Uh -huh. Tyhle... Jsou osvalený, jsou prostě jako připravenější? No tam jim trenér takhle, i když jim to tam nepřipraví trenér na tabuli, co dělá, tak oni si udělají sami, protože ví, co udělat. A když jim to tam připraví, tak stoprocentně ví, že to udělají. Ale tady jako, nevíš no, uh -huh. víš. A já nevím, přijde, přijde, uh, přijde jaký scout prostě, borci přijdou v saku oblečený. A je to třeba i tou konkurencí, jako teda tím páně, že jako v tom Švédsku ví, že musí dřít prostě furt, protože je tady čeká jako x dalších, který by jinak to jejich místo vzali? Ty, to si nemyslím, prostě oni jsou takový natury. Jako mentalita. Hmm. Jo, hmm. jo. Je, to, je to, strašně zajímavý a hele, ono je to, to je asi věčný téma, ty ve fotbale, v hokeji, v hokeji obzbáž, to, to, prostě furt se tam rozebírá takováhle věc, ale to je složitý. To je i, i o, o té společnosti, že jo, prostě český, a, a, a i o těch rodičích. Ty rodiče mají obrovský vliv na to, jak mm. jak ty prostě děti rostou. To, to, o tom jsem přesvědčený, samozřejmě. Mm, ve fotbale, když máš ty akademie fotbaloví jako je Slávě, Plzeň, Sparta, ty té ta mašinérie, brutální, na Strahově tady jo, mám možnost na no, jednoho rodiče, který ho tam kluka má, a ty ty to je neuvěřitelné. co profíci už ty kluci. Tady o ty bych strach neměl, o takovýhle kluky, ale z těch menších klubů už je to něco jiného. Víš, hmm. jenomže tak mi to taky daný, že prostě ten klub je finančně úplně někde jinde a, a jako oni si to dokážou prostě zaplatit. Jo. To No já jsem teďka vedl takovouhle debatu s jedním uh, fyzioterapeutem, který dřív hrál jako profi fotbal, na to téma, že vlastně teďka ten sport už se prostě posouvá do takových jako fyzických a tréninkových nároků pro ty děti, že vlastně oni už musí tak říká, jako fakt odmala dřít. Že už musí, to, že to není, jako jsem já ještě chodil do 12 let, dvakrát týdně na tréninky, dobře, pak jsem si šel třeba kopat s klukama, po škole. Ale teďka oni mají to na to ale vynahrazovalo tohle, to přesně. No jasně, no dobře, ale teďka mají tři, čtyři tréninky, jako denně, v týdně, tak mají prostě už jako takovýhle kalup do toho zápas, občas dva, ještě Vím, že tam někde si dává jako ještě individuální tréninky a říkám si, to už je jako hrana. Ale jako já jsem to už ty děti to nemůže bavit ani. Já jako... jsem přesvědčený o tom, že to ty děti prostě nebaví. No jo, ale že to jako... některý, který u toho jako vydrží, který mají třeba to jsou ty nejsilnější, z rodiny, ne? víš, třeba nějaký jiný na to předpoklady, že ty rodiče k tomu v podstatě nechci donutěj, ale jako dají jim to mentální nastavení tak, že prostě takhle to je a vlastně to dítě v tom je jako šťastný, tak ty druhý už podle mě jako nemají úplně šanci. No. Nebo jako mají to extrémně těžký, aby třeba s tím menším organizovaným tréninkem potom byli schopní, když mají třeba nějaký talent, se dostat na tu úroveň v tom, jako, aspoň v té, a ne v tom dorostu třeba. Hmm. To už je fakt jako, už ta hranice toho, že ty děti fakt jako makají, si myslím, že je jako dost velká. No. no je to zajímavý tohle, to je to zajímavý téma, protože když si vzpomenu na nás, jak jsme vyrůstali, tak a jak se trénovalo, jak se jedlo. Ty vyrůstal na rohlíkách, ty kabanos rohlík. My no, jsme neměli a žádný hraješ. peníze, aby jsme si mohli chodit na restaurací, restauraci. Hmm. ty. My jsme byli rádi, že jsme prostě s tátou měli nějaké jídlo a, a ty vole rohlíky a to a, a, ty, a hraješ furt, hmm. furt. Jo? Jo, jo, No, ale, je to zajímavý, no. Ale, ale měl si trénink, pak si šel si zahrát tenis, tady s klukama si zakopat za barák. Hmm. furt jsme jako něco dělali. Teď jako ty rodiče, jen, ale ani... já si myslím, že fakt ty rodiče prostě... Mm, by měli vycítit na tom svém děcku, jako jestli to chce, jako mít takovýhle kalup. Hmm, no, Víš, ne. rozumíš mi, jako když to vyžaduje to dítě, protože máš každý děcko jiný, že, jo? ale když to vyžaduje, že to chce, protože vidíš děti, kteří prostě ti ráno vstanou na fotbal nebo stanou ti na NHL na zápas. Některý ne a pak do toho nutíš. Ale tyhle dětská třeba, který to fakt chtějí. OK, tak je nech, ale ty pak máš některý jiný, který potřebují trošku jinak, že jo? Ten, ten cukřík, jak se říká, ne? že jim hmm. dáš. No, a pak ti tady z těch taky dokážou vyrůst, ale lídři, Hmm. Víš, jako, že to je jako složitější? Jako ne, no, každý je jiný, to je jasný. No. Jak to má tvůj mladej? Co? Můj mladej? Hmm. Hele, můj mladej nehraje ani fotbal, ani go, ani, ani hokej, hraje hmm. golf. Hmm. A prostě jsem mu dal volbu. To, to tam u vás na jihu, tam je to pěkný. Jo, tam je v, do v Rakouska kousek, tam je to fajn, hmm. ale hele, dal jsem mu volbu a, a, a hrál hokej, pak přestal na nějaké 2-3 roky a vrátil jsem se do Budis a shodol kostí Prostě, jak, jak viděl kluk, jak se tam začal pohybovat na Zimáku, tak jakože bych chtěl. Říkám, hele, kámo bude to obrovský skok pro tebe jako. Tak ho tam vzali, no ale prostě pak jsem viděl, že prostě byl takový zklamaný výš a, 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 mě to strašně vadilo. Mě vadilo ten pocit toho, že prostě on je z něčeho zklamaný. Já říkám, ty je je 11 let a, a on je z něčeho zklamaný, on má být šťastný jak ale. zároveň jsem měl ještě další sport jakoby v rukávu, který už hrál odmala golf, protože to je můj velký koníček golf, já mám rád ten sport. Tak, tak, prostě tam chodil a teď jsem mu ale máš tu možnost tady, prostě, jo? nej to kolektivní sport, budeš furt s klukama, protože to, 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 já jsem věděl, o co mu šlo, aby byl s těma klukama, ona ho bavila ta, ta víš? Interakce. Přesně. Hmm. Kabina. Ani ten hokej ho nebavil, ale jako tam vlastně a dělat ty, ty, ten čurbe, z toho bavilo. A já říkám, <laughs> OK, hele, můžeš s těma bejt, to je v pohodě, ale věnuj se jinému sportu, třeba ti to bude bavit. No a ten, ten ho prostě chytil tak, že, že prostě v, to je přesně to, co jsem ti říkal, že on ráno vstane prostě na ten golf, třeba do, na, tu kou, na tu televizi, včera prostě zavolal dědovi, byl na tom na tom DD Real Takon, co bylo vlastně, na tom mm -hmm. Albatrosu, jel tam sám s ním, takže se mi to hrozně líbí, nenutím ho do toho a prostě chci, aby dělal to, co ho baví. No. Mm -hmm. Takže takhle já to mám s tím mladým, protože já... Já s tím nesouhlasím. Prostě. Já s tím nesouhlasím, když ty rodiče strašně pušují ty děti 4, 5, 6 tréninků ty vadeně. Prostě já jsem zažil, jak ty děti prostě vyhořely, jsou vyhořelí v 15 letech a, a, pak ty rodiče prostě koukají, proč. No, no proč, protože prostě se to posrali. No, hmm. Víš? Hmm. no tak musím mít občas nějaké osobní ambice, že jo, no, a tak. No, a pak už to, to jde no. někdy přes závit. Hmm. No. Víš, to ještě jsou v dispozici, mají peníze, jo, ty lidi a, hmm. a dokážou si zaplatit všechny ty trenéry, takže a ono je to pak na škodu, no, si myslím. Hmm. Myslíš si, že jsou fotbalisti baletky? Ne, nemyslím. Nemyslím si to, určitě ne. To je takový srovnání, takový nějaký zajetý, určitě ne. Znám plno kluků, který jsou fakt jakože srdcaři a, a, a jsou to prostě brousci, jo? To nejsou žádný jako <laughs> baletky vůbec, naopak plno kluků těch bych si vzal já do týmu na hokej, protože uh, hokej samozřejmě a fotbal je úplně něco jiného, ale... Uh, tu duši na ten sport, potřebuješ úplně stejnou a je úplně jedno, jestli to je tenis, hokej nebo to, takže to si vůbec nemyslím. Samozřejmě, to hmm, když někde se stříhne tamhle video, jedno ze světa, kde na, nafilmuje na něco nebo to, a pak to dáš v tom kontextu, že ti tam dají ovečky, na které dostane uh -huh. pukem na střídečku a stojí, a ani se nehne, ani se nechytne za obličej. A srovnají ti to, tak ti to udělá takovýhle obrázek, že jo, ale já s tím absolutně nesouhlasím, prostě všechno má svoje a, a vím, že to taky nejžádná legrace, ale já když hrá fotbal prostě na 90 minut, a já se druhý nemůžu stát z postele, no, a jsme tako, se o tom bavili. Jo, jo, je, to, je to jiný zatížení. Ty vole, no, to pro mě smrt. Fakt, jako a dřív prostě jsem hrál fůr a bylo to v pohodě, ale prostě si zahrát jako exhibici, nebo něco, exhibici, to není mm, zápas mm. jako ostry, tak normálně to je boj, ty vole, mm. normálně mě bolí celé tělo. Ta už do doby na hokej, tak mě bolí třísla No, asi no, a potom... ono to má všechno, jaké to jsou ty jiné pohyby, no, tak, ale, já to mám taky, prostě, já prostě jak, jak, jsem třeba, jak jsem říkal, že jsem nechodím v letě na ty ledy, tak já potom bojuju s těma třísla slamaky, no, mám to prostě. No, David, David řekl baletky. Ty mi řekni, uh, protože dobře, ve fotbale se filmuje simuluje, my to tady jako hmm. taky řešíme občas hmm. ve foodcastu a, a, jak je to v OK. taky se sam simuluje. A, když se to, a mm, je tam nějaká jako represe toho, že když jo. třeba někdo z tvýho týmu tam zasimuluje, ve finále mu to třeba rozhodčí jako nesežere, hmm. anebo i sežere, dostane CRS. Ne, ne třeba vůbec, dostane CRS, no, mm, Vodem je vždycky, no. hmm. Týho, já jsem prostě. na to Ne, to ne, tak vůbec ne, ale jako prostě víš co, so, on má ten, tu možnost za prvý. Za prvý tam je uh, možnost toho, že dostane pokutu sám když Když to udělá mladý kluk, ty ve, tak mladý kluk bude nějaký peníze a když mu vemou prostě jen 10%, 20% splatu, tak si řekne. A to přijde sportovní ředitel a řekne uh, ty? Ne, ne, normálně přijde, jakoby máš nějakou disciplinární komisi, která prostě přijde a řekne, jo, hele, tady jasně, simuloval, jo, když no, to funguje tak nějaký podnět uh -huh. a, on prostě dostane jako uh, ranec, jo, takže mu řekne, hele, ty ve, to jsou tvý peníze, kámo. A za druhý, kdyby jsi to viděl rozhodčí, tak, do, tak dvojku a mi dostaneme Takže z tohohle to mě vadí, jako, jo, protože ty tam můžeš dostat uh, dvě, tresty minuty a můžeš může to ovlivnit zápas takže hmm. jenom z tohohle hlediska jo mi to hmm. vadí A taky jsem viděl o tresty že vlastně byl hráč vyloučený ale dostal se i dvojku za simulování to je taky zvláštní. No, to, to, je, to, to, je, to, to, jsou věci, jako které. Ano, byl to foul, ale ty jsi to přihrál. No, já Aha. to tak, já tomu taky nechápu. Jo. To je pro mě neuvěřitelná věc. A pak ještě vlastně je super to, že existuje jako fair play, jo. že já jsem toho velký fanoušek, už jsem to několikrát udělal, že vlastně odvoláš faul nějaký, který si myslí, že není jo, v tom zápase. Jo, uh... Jenomže ono se to v jednu chvíli rozjelo tak, že ono se to jako začalo odvolávat docela dost těch věcí, no ale ono to začalo s rád, že ho vlastně, no. jo, protože to vlastně podrývá autoritu jako jo. práci. Jo. A mi se stalo jednou to, že jsem odvolal faul a, a, a ty do konce zápas. A bylo to v první třetině třeba, hele, jo, jako celý zápas před náma. a, a stalo se tady to, a do, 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 konce zápasu nevýsknul nám jednu přesilovku. A bylo to přesilovku. Trucoval. Jo, no, bylo to sami, chytrá. No. No, Nejo, no, je to jako pravda, no, že jako může... dvojsečný, protože je on právě. to samozřejmě jako píská z nějakýho, nějaký pozice, přijde mu to třeba jako faul, A chápu ho asi, když třikrát mu to někdo třeba jako jo. odvolá, tak dobře, tak sám si řekneš, no tak asi jsem to odpískal blbě, ale na druhou stranu před těma fanouškama a divákama seš trošku za Já říkám, no. že všichni ty kluci jo, rozočí, hmm. samozřejmě taky je to to samé, jak ve fotbale, mají to složitý. A někdy je to za tresty, prostě být jako rozhodčí v tom zápase hokejovým, protože opravdu tam se to... Je to lehčí, tam... než v fotbale, myslíš? Ty vole, to si nemyslím. Ne? Ty vole, to je má to svý jako... specifika stejný. Hmm, určitě. Jsou tam dva hlavní, no, ale každý má na starosti, hmm. že jo, svoji půlku. Hele, mají tam ten var, jo, zase hmm. ve fotbale mají var, že že je dokážou opravit. Tady tady ne. Hmm. Jo, tady prostě fakt jako a myslím si, že třeba ten hokej ten hokej je v určitých fázích o trochu rychlejší než ten fotbal. A zase nechci tady nějak ne. to vůbec ne. Jo, protože je to menší hřiště, že jo? I, před, I přesto, že tam je méně hráčů, tak tak je to v určitých fázích rychlejší, jo. Když se třeba hraje v tom obraném pásmu, kde máš prostě na fakt na pětníku deset lidí, do toho dva rotočí, jo, a, a Golman ještě tam, takže fakt je to jako malinký prostor a ještě se můžeš pěkně srážet, jo. Takže ono to a teď se v tom vyznej, jako hmm. rozhodčí, teď to, teď to hledej, no? máš tam ten tak malý, to tam lítá, takže vůbec si nehodlám, ne, ne, jako vůbec si nedovoluju srovnávat, jako, co je jako takhle rozhodčí, jestli fotbal, hokej, hmm. těžší, horší, nevím. Hmm. Já vlastně hokejistům vždycky závidím, že mají stejné podmínky na zápas. Hala, krytá, led, jsou nějaký rozdíly v kvalitě, ale ve fotbale tam máš ty proměnné věci: sníh, déšť, bahno, vedro, jak kráva, zima, jako blázen. Uh, to jsou fotbalisté strašně znevýhodnění tady tím. Ale jak se říká, vlastně, je to pro že na tebe nesněží. Hele, přijdeš, vedro. přijdeš do Olmouce v, v 15. ledna a jako, kamo. No taky sněží, jo? Plechárna, Kamu. že jo? Plechárna. To, jako, to je žrádlo. Jak se tomu říká? Plechárna. plechárna to je tak. žrádlo. Jako, pozor, to není jako, že tam je teplíčko, tam je kurva zima. <laughs> no a nestěží na tebe aspoň. A, je pak, a ten paradox, a pak přijdeš prostě za, za dva dny, jedeš třeba do outu areny a prostě tam je 23 stupňů. Jo. Tak hmm. tam můžeš chodit doma jako bez trička, jo, a je tam brutální horko. Jo. A v to, to vnímáš, jo, tohle? Hmm, vnímáš, opravdu, je to fakt jako třeba v té o areně jako je to nejhezčí hala u nás, suverénně, krásná atmosféra, plno diváků vždycky, ale mně se tam osobně hraje hrozně špatně. Já si vůbec nedokážu představit, že bych tam měl odehrát třeba 27 zápasů nebo 26 domácích zápasů, protože je tam obrovský vedro, a jo, já vařím vždycky jako hrozně. Já úplně prostě víš, jako, jak, jak, jak jsi fakt utavený, jo. tak třeba já preferuju třeba tyhle ty haly, kde je větší zima. Hmm. Takže doporučení sázkařům nesázet Milana Gulaše na gol. <laughs> <Koutu a raně. laughs> je to blbost, je zavařené jako kurka. <laughs> tam je hrozně fakt. Jako, hele, jednou se nám stalo, já si pamatuju, že jsme tam jednou hráli s národjákem, měli jsme tam nějaký, uh, nějaký turnaj start nějaký tý euro hockey nebo něco a, a hrajeme tam zápas s Finama. Fináci, že vyhlášení bruslaři v neskutečný firmol, jako to je fakt jako huko, když to jede. A den předtím v té autu byl nějaký koncert a oni zapomněli udělat jakoby, tu správnou teplotu v té tam, to, to, si dokud představit, co tam se odehrávalo. Mm -hmm. Tam bylo snad 23 stupňů v té hale. A to fakt je jako masakr. No. Takže no mé, ani, ani, ten letí nezamrzl, jako že byl furt fur, fur mokrý. Mm -hmm. Takže teď si se na tu střídačku těch jako nás, ale jenom, jenom je rudý všichni. ty černý kory pod očima. <laughs> fakt jako úplně neskutečně masakr. Takže uh, od té doby já mám prostě zafixovanou tu arenu, jakože hraje se tam krásně, ale i složitě zároveň že když hmm. přijdu ze z party, já se omlouvám, ale máte tam <laughs> mači, nejdu. Dejte, řeklo, to dolů ne, ne. Ale hraje tam krásně, vždycky to je svátek, jako tam hrát, hmm. prostě foutu hraně, vždycky máš, jakoby, uh, ta pravě pronost, že přijde hodně lidí, 15, 16, 17 tisíc, je, je, velká a ty zápasy jsou tam hrozně fajn, hrozně fajn, takže já si vždycky užívám, ale zároveň má to i svoje kouzlo, když přijdeš na menší stadion, prostě hele, Litvice, prostě to je fakt jako, um, už by to chtělo nějakou třeba jakoby nějaký novější stadion, ale prostě má to furt svý kouzlo, no. Prostě ti tam taky přijde prostě 4 000 lidí a když se to rozeřve, tak je to prostě, když je tam 20 000 lidí, no to je. Ale všechno má svoje, no. Jak máte v hokeji počmáraný let reklamama, tak ztratí se ti někdy ten karbanátek v té reklamě. Hmm. Jo, ztratí. Mm -hmm. Když se stane prostě, že fakt udělá jako uh, reklamu, která je fakt mavá a teďkon uh, najednou. Uh, je to většinou, když je novější tenhle. Když máš třeba udělanou třetinu jsou čerstvý, jsou, jsou čerstvý tak více to leskne a vím, že s tím mají obrovský problém, třeba někteří gomani, že ono se to třeba neví, ale kluci mají někteří třeba problémy, už mají třeba čočky nebo to a tak právě se třeba stří z dálky. Jo? A když máš třeba jakoby černou tu plochu, tak se to prostě leskne a ten půl se ztratí. Proto se stává, že prostě někdy přes celé hřiště se jo, dá gol, ty na to koukáš jako, jo, a říkáš, že to není možné, no, ale ono nepřestane vidět, prostě hmm. ten hmm. On ti prostě zaplavé, zaplavé on ti. Ti ztratí v lidech třeba, Přesně tu... tak, ztratí se ti v lidech a stává se to většinou, když máš třeba jakoby, uh, halu, kde jsou jakoby černý pozadí. Víš? Což prostě taky brutální. Jako, jak mě se jako divákovi se mi ztrácí pravidelně, jo? ten puk, který se <laughs> dívám, se to jako, já no. ho spíš jako teda víc nevidím, než vidím, ale to je, musí být hodně nepříjemné. hlavně pro toho Golmana to pak se za pěkný troubu. No, to je právě to, no. ale jednou si, jednou si pamatuju, že no, na celý ten jeden kruh, na celý ten jeden kruh normálně udělal černou, no jako. My černá reklama, no, celý ten černý celý, v tom pásmu Cetý. jeden ten flag, ten kula, to kulatý, byl celý černý. Hmm. No to bylo neuvěřitelný. Chytře. To není možné. Ne? Fakt. Fakt, kde to bylo? U nás, budoucích. Jo. <laughs> <laughs> už se tam <laughs> Tak si mohl si poděkovali teda. Ja, ale to už bylo fakt jako v zle do do To ty Esox, nebo já, takováhle firma, prostě černý znak, zelený, bílý nadpis, no ty tam si ztratil puk, ty Kluci, kde je? no, to, no, to, je. no, no, to jedeš a najednou nemáš puk prostě vůbec. Esoxu ho najdi. No. <laughs> to se dobrý, no. Uh, fotbal. Premier League, jasně, skvělá soutěž. La Liga, Barca, Real, všechny to zajímá. Naše Liga táhne jednoznačně. Takový třešničkou na, na dortu je Champions League. V hokeji byla tahle ta soutěž. Furt je. Furt je? Mm -hmm. Furt je? To jsou ale ty zápasy, které se konají v létě. Mm -hmm. Přesně tak. Ale už to nemá takový ten punc toho, co bylo dřív, ne? A ono to Já nikdy jsem byl ono to, na zápase s Lávě to bylo neskutečné. Ono to nikdy nemělo, ten punc Tý fotbalový ligy mistru, jasně, No to vůbec, to se ani nemusíme vůbec bavit, kluci, to je úplně a jiná jen, galaxie. Jak, jak musí to jako štve, že vlastně nemáš takovýhle jako srovnání možný s těma jinýma soutěžema, že s, čes, s českým mančel prostě si zahraje já tady můžu. se Švédem. Je to strašně fajn, já jsem no. tu možnost to hrát třeba pětkrát, a ještě zároveň jsme jako docela byli tam úspěšní, jako v Plzni, že jsme myslím, že dvakrát nebo třikrát udělali semifinále. Je to hrozně fajn konfrontace, hrozně fajn. Ale jako ono to nemá vůbec jako takový ten správný jako glans, který by to mělo mít. Jo. Prostě když srovnáš hokejovou ligu mistrů a fotbalovou, tak to je jenom, a když srovnáš fakt jako ligu mistrů finále s krajským přeboru v hokeji. Jako. Takovýhle hmm. rozdíl tam je. To fakt jako můžu říct. Protože Samozřejmě, je to o financích. Jo, a je to samozřejmě já do té problematiky, tolik nevidím, ale, ale samozřejmě všichni hokejisti, kteří se zeptáš, jestli by to takhle chtěli mít jako ve fotbale tak ti všichni řeknou že jo. Hmm. Protože fakt jako kolik mistrů uh, ti sleduje každý. Uh, vždycky je to obrovský téma, když máš hlavně semifinále, finále v hokejový šatně, tak je to velký téma prostě Liga mistrů fotbalová. Protože fakt to má jako Grády a vůbec nevědomě voznělce, že jo. To je hmm. prostě, to je, to je, to je, to je, to je jako mráz, jo. Furt, furt prostě. Pokud se to pustí a teď ti to jede, tak tě to prostě baví, hmm. víš. Baví tě to, no. Jo, tak to já si jako beru, že, že kdyby to bylo, takhle monstrózní projekt v tom hokeji, tak by to rozhodně jako ocenili jenom ty hráči, ale já jako nevím, co je k fanoušci, já si myslím, že to tohle je právě o těch divákách. Jestli to jako seš schopnej vlastně zaplatit, no. no. já si myslím, že ne. Hmm. V tom hokeji asi ne a zároveň je to hele, složitý jako logisticky, protože hele, my hrajeme třeba tři zápasy v týdnu, hmm. Každá ta liga má nějaký svůj program udělaný. ale hmm. ve Švajcu mají měsíc volno o Vánocích, někde se prostě hraje, jo, pak mají tamhle volno. Takže ono logisticky dá to dohromady. Ty, to, hmm. je, jako to ne, je asi nemožný. ono právě taky. Ne. Přesně, proto se to hraje v létě, proto se ty zápasy odehrávají teď. A zároveň, ty, jako, když řekneš nějakému týmu, který hele, třeba m, bude úspěšný, třeba jako jsme byli my dva roky dozadu v Budějcích, kde jsme udělali bronz s nějakým rozpočtem, a ty dost postoupíš do ligy mistrů a pak ti řeknou, hele, oni ti vylosujou, ty musíš letět tam na, do, do Lulej, třeba do Švédska a musíš si jako koupit private jet za, nevím, za, za milion. Hmm. Ty vole, hmm, tak, se. tak my ti říkám, že my tam půjdeme trajektem. Jako, já to si prostě. pamatuju. Ne, fakt, počkej, já, snim, já, já ty já se směješ. Já... Ale ono to tak je, fakt. Jako. A nebyla Sparta teďko hrozně daleko? Nějaký český tým byl daleko? Uh, uh, ty bláha, já tři roky zpátky ale, možná. tam nejsem, tak to vůbec nesledu, abych ti... to je, Perlička, on si vždycky jako něco připraví, takhle to spíš ne, ne, připraví ne, a pak ne, se tady z nás dolů je informace. To, to, vůbec není pravda. Tady mám jo, ale pravda. máme máme úspěšný ty týmy, ale, jako každoročně Protože proto, si pamatuju, že možná byl někdo semifinálem nebo ve finále a říkali, OK, tak teďko jsme teprve na svým. No, hm. že a musíš te... dojít jako fakt tak daleko, hm. jinak do té doby to topíš. No. tak, tak to asi no. proto to není, že jo, potom. No. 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 ale třeba fakt, jak jsem říkal, byl jsem na zápase Slávy Lenčeping, je to už jako 15 let třeba jeden z nejlepších hokejů, jaký jsem viděl. No a to ještě možná nebyla Liga mistrů, ale byla to nějaká ta evropská tour nebo něco takového. A to mělo docela, jako docela dobrý náběh a pak se to rozpadlo, nevím, možná... To se hrálo v sezóně, to nebylo jako v létě, no no, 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 skupiny. A já jsem, to, já jsem to nehrál, já myslím, že jsem to jeden rok, když jsem byl mladý, tak mm -hmm. jsem to hrál a myslím, že jsem to hrál na Slované Bratislava a dokonce v tom byly i ruský týmy, myslím, ale nespomínám si správně, si, protože vím, že jsme tenkrát letěli do Ufina, zápas, je tak taky tam bylo a i Rusáci tam byli jeden ten rok, ale víš se, ono to je, vidíš, je to složitý prostě logisticky, aby se to dalo dohromady vůbec, udělali se nějaký dvě soutěže, jo, ty ta liga mistrů furt běží po, po nějakých letech, ale jak si říkal, je to prostě na hovno, ty tam to topíš, ty do semifinále to topíš a tady je málo týmů, který si to dokážou dovolit, aby prostě si zaplatilo mm. třikrát letadlo to, hmm. to nejde. A pak se podíváš právě na Spenglerka, po mě to hrozně baví. Hmm. Máš tam tu konfrontaci. Finchech, no. Kanada dohromady, Švýcar, hmm. dva manšafty. Ty už to mají tak skvěle za... To je nádherný, v, tomhle, v tom Davosu je to bomba. Ty, Já jsem tam taky hrál tu ligu mistrů jednou, to je úžasné místo. A hlavně to je přesně o tom. Už tu logistiku mají vyřešenou už mají prostě ty finance na to, protože opravdu v tom Švýcarsku je to hodně sledovaný, mají tam skvělý ty manšafty, si tam svou, oni tam všichni jezdí a funguje to, podívej. Takže já věřím, že v tom hokeji by to taky mohlo fungovat třeba ta Liga mistrů, ale... Hmm. je na trhu, podejme, to, koncept. Jo, jo, mám Tour. to my budeme to zaštiťovat. Hyundai to Super, zaplatí. Já jsem si dneska se dneska jako něco teda přeučil, ven toho teda víc, než, víc, jsem věděl teda předtím, než jsme začali, hmm. takže dík. my teďka půjdeme natáčet preview. Ne, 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 typovačka. A typovačku si dáme do preview, Davide. Do preview? Ano. Dobře. Vymyslel jsem to. Tak jo. Díky moc za poslech a jak jsem říkal, tak my jdeme natáčet preview a to si můžete pustit ve středu na platformě O2 TV Sport a nebo ve čtvrtek na klasických platformách, což je Audio a nebo YouTube. Mějte se. Ahoj a Milane, tobě děkujeme zatím, ale ještě děkuju pokračujeme. Moc, děkuju mu za povázní, mějte se fajn.